Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního vysílání s astroložkou Helenou Heclovou, které jsme nazvali tak jako zvláštně tajemně kosmické vlny topící západní civilizaci. Co to znamená? Zní to jako trochu morbidně částečně, ale je to velice zajímavé a dokonce jsme si teď před přenosem s Helenou říkali, že objevila něco velmi nového vlastně v těch astrologických programech, co se nyní děje a proč vlastně nastávají takové bouřlivé časy, jak tedy u nás, tak na Slovensku, ale v západní, ale i v jižní Evropě. A zároveň si budeme povídat o novém astrologickém fenoménu zvaném hnědý trpaslík, který začíná prosakovat vlastně do našich tedy tady astrologických končin a leckterý astrolog už pomalu začíná o tom hovořit. No a dále také Helena slíbila, že nám poví nějaké příběhy ze své poradny, protože se jí tam začaly kumulovat lidé, protože Helena je také terapeutka, má sáhodlouhé studium psychoterapie a zároveň to spojuje s tou astrologií, takže to je super věc a chodí k ní do poradny lidé, kteří právě mají teď nové fenomény psychologické. Takže to bude hodně zajímavé. No a ještě než začneme, bych ráda poděkovala všem vám, přátelé, kteří nás podporujete a kteří jste se stali odběrateli našeho YouTube kanálu, protože náš YouTube kanál v brzku bude mít 11 000 odběratelů a 3 miliony shlédnutí. A víte, či je to zásluha právě vaše. Takže já vám velice děkuji za příznaky transformace a vítám v našem vysílání madam Helena Heclová, astroložka skvělá a skvělá terapeutka. Ahoj, Heleno. Ahoj, Avo. A já vítám všechny diváky a posluchače příznaků transformace a jsem teda moc ráda, že jsme se tady setkali, protože co se nestalo, manželovi samozřejmě předevčírem zčernala obrazovka u jeho počítače, což znamenalo, že ho bude muset dát na opravu. A já jsem měla hrozný strach, že když ho vypojí, takže nebudeme vysílat. Takže manžel musel se s černou obrazovkou vydržet dneska celý den. A, no ale jako představ si, jak to chodí. Jo? Jako, že když se má něco dít, tak hnedka se něco stane, aby se to překazilo. Takže já jsem ráda, že to vyšlo tentokrát. Od kdy je retrográdní ten Merkur, prosím tě? Jež, tak to jsem se vůbec nepodívala. Jestli on v tom nemá prsty, ten Merkur. Nedívala jsem se vůbec. Já jsem se dívala na to, co se teďka děje, jak prostě to charakterizovat to dění, což pak bude někde až v prostředku někde vysílání. To překvapko s tou Lilit. A teďka už bychom teda se pustili do toho hlavního tématu. Super, já ještě tedy, když už jsem nakousla to téma toho Merkuru, tak já to tady mám, protože my jsme dneska na příznacích transformace právě zveřejňovali článek o retrográdním Merkuru v průběhu tedy celého roku 2018, jak to bude. A první retrográdní Merkur bude 22. března až 15. dubna. Hmm. Takže tam pozor a tak to asi bylo něčím jiným. Ale jinak ta technika může kolabovat taky kvůli té solární bouři, která byla hodně divná, magnetická bouře. Byla divná. Probíhá a příští týden, jak jsem já dneska zjistila, bude ještě silnější a bude to zřejmě nějakým způsobem korespondovat s tím zábleskem, o kterém mluvil Míra Zelenka. Tak, čím my začneme? Je to hodně. Já teda bych začala, no máme toho hodně fakt, já bych začala tím, že jsem si všimla, nebo jako bylo mě divný, nebo je mi divný a určitě to spoustě diváků divný je, že ti především západní politici a politici v těch jižních evropských zemích dělají takové rozhodnutí, vypadají a mluví, jak kdyby se prostě zbláznili, jako kdyby ztratili rozum. Není to jenom v Evropě, není to jenom v Británii, je to především hlavně, myslím si, nejvíc vidět v Americe, protože tam fakt šílej, jo. To jako není ani jako pochopitelný. Pro mě to nebylo pochopitelný, když třeba teďka se tam dějou takové různé věci, co třeba jako jsou schopní ti politici vypustit z pusy. Jo? Že jsem si říkala, to není možné, jako to jako je, jak kdyby se jednak zbláznili, ale jednak je to taky, jak kdyby ztratili rozum. Jo? Jak kdyby prostě začali být padlí na hlavu, nebo nevím prostě. A pak jsem si vzpomněla, že jsem kdysi dávno, asi kolem roku 2008, studovala knížky od Karla Kalemana,
Carl Johan Kalemann, když tak tam můžeš hodit hnedka ten jeho obrázek, který je to teda velice zajímavý vědec, narodil se v roce 1950 ve Švédsku, no a je teda neuvěřitelně nadaný a talentovaný a je vědec všeho možného, prostě biolog, chemik a tak, ale hlavně pro nás je zajímavý to, že se zabýval studií majského kalendáře a sepsal o tom několik knih a já jsem teda přečetla tehdy jednu knižku, majský kalendář, a teďka jsem si říkala, no tak jako, co to se děje, že ti lidi blbnou, nebo že hlavně politici blbnou a čím víc na západ, tím blbnou víc. A tak já sleduju jeho blog a na jedným blogu jsem objevila, že vlastně kosmická mysl působí na mozky lidí, jo, mozky politiků na západě. No a tak jsem se rozhodla, že si to zase zopáknu a že si tu jeho knížku zase znovu přečtu. Takže když tak bys tam mohla dát ten obrázek té knížky Majský kalendář, to je úplně ta dole. Majský kalendář, průvodce budoucnosti lidstva. Já to tam určitě dám, ono to totiž chvilku trvá, než se to odpraví, takže vypadá to, že nic nedělám, ale dělám, jo. Já ty to tam průběžně budu dávat, ono někdy totiž, než se nazdílí ta obrazovka, než já to dám, ono to chviličku trvá, pár sekund to má zpoždění, ale já ti to tam budu průběžně dávat, takže super. A už jsem jedno ucho a mlčím. Jo. Tak ten Kalemann má takovou teorii vývoje světa a vývoje vlastně civilizace, ano, to je ona. No a je to taková teorie o tom, že vlastně ta civilizace vznikla působením takzvaných vln stvoření. Jo, já nebudu vykládat celý ten jeho majský systém, jak to nastudoval, jak to napsal do těch knih, ale já se soustředím jenom na to podstatné, co chci říct, proč si myslím, že politici blbnou a že nás, anebo je především teda opouští rozum. Takže on má takový systém těch několikatí vln stvoření. Třeba u nás má podobný systém pan Emil Páleš ze Slovenska, který tu svoji teorii vlastně vývoje lidstva vyučuje nebo zpracoval to jako angelologii dějin. A ta se mě teda velice líbí, velice lahodí mé mysli i mé srdci a tato Pálešova teorie hovoří o planetárních vlnách, o tom, že existují kosmické inteligence, on jim říká taky archanděle nebo andělské inteligence, který jako 12 měsíčků přebírají vládu jedna od druhé a vždycky, když vládne nějaký to období, třeba lunární období, tak to je pod patronátem archanděla Gabriela, který stvořilo moře, v něm se zrodili trilobiti, škeble, mušle, měkký, šip, lží, mlží a tak dál. Pak následovalo merkurský období pod vedením inteligence archanděla Rafaela, který stvořilo rozum a všechny mentální funkce a tak dál. A přitom tyto období se pravidelně střídají, ale taky současně probíhají různé kombinace takových kosmických vlivů a vzájemně se střídají a míchají a vzájemně na sebe působí. A toto dění má vlastně za účel nějakou evoluci vědomí. O tom jsem taky povídala na Svobodném vysílači. No a pan Kalemann, mnoho lidí zná právě pana Páleše, našich lidí, a zná tady tyto jeho knížky nebo toto jeho učení i přednášky, protože on vysílá nebo přednáší na Svobodném vysílači. A takže jeho teorie, velice půvabný, milý a mně příjemný, jsou tady u nás známější. Ale pan Kalemann ve svých knihách o majském kalendáři stvořil poněkud jinou teorii, že vědomí se vyvíjí, nebo evoluce vědomí přichází tady k nám na základě 9 vln stvoření. Jo? A těch 9 vln on má v těch svých knihách pěkně charakterizovaný. Já bych se jako nechtěla pouštět do podrobností, protože bychom se nikam nedostali. Ale jako důležitý je, že vždycky, když přijde nějaká ta tvůrčí vlna, tak vytvoří určitý typ civilizace. Ta civilizace trvá nějakou dobu a když ta vlna opadá, tak ta civilizace se rozpadne.
Jo, a zase ale, jako vznikne nová, jo, protože se různě jako vlní, jo, přesně tak, to je ten obrázek tady toho, té evoluce, jo, takže každý ten stupínek je jakoby jedna vlna, nebo on tomu třeba říká podsvětí, když vlna opadne, civilizace se rozpadá a na těch jejich troskách vzniká nová civilizace, která je stvořená zas jinou další tvůrčí vlnou, přičemž ale ta spodní vlna vlastně běží pořád. Jo? A ještě je tam jedna důležitá věc, že ty vlny jsou jako kdyby sinusoida, jo? Že je jako, když je ta vlna nad takovou, jak řekněme, osou, tak je takzvaný den a když se ta vlna dostává pod osu, tak je noc. Jo? Takže se vždycky střídá den, noc. No a on to má ještě jako různě zkombinovaný s kosmickým stromem, který do osmi směrů šíří takzvaný jako systémem světlostín, tak do osmi světových směrů zase jako kdyby prostě promítá energie a ještě se to tam proplítá s hemisférami planetárními a mozkovými, takže ono jako to chce delší dobu na pochopení. Takže já bych řekla jenom ten výsledek. Takže Kalemann spolu se starými Máji dospěl k tomu, že na konci roku 2011 a ne 12, on to spočítal na základě údaje, podle kterého začíná vlastně ta naše takzvaná nová civilizace, a to je tady, jak tady je možný číst 13 baktunů, 5125 let. Oni mají přesně daný datum, kdy vlastně se začal počítat, kdy se začalo počítat takzvané národní dualistické podsvětí, a to je pevný datum, jo, teď nebudu ho teďka hledat, ale mohla jsem si ho teda taky tady napsat. Ale je to pevný datum a od toho se počítá a k tomu se teda potom on dopočítal k tomu konci roku 2011. Jo? Kdy se spouští poslední takzvaná devátá vlna stvoření, která po těch předchozích osmi vlnách završuje stvoření a tato vlna nás má, ta devátá vlna nás má vlastně dovést do jednoty a do 5D. Je to vlna, která přináší úplně jakoby rozšíření věcí, které tady dřív nebyly. Já se potom jako k tomu vrátím trošičku podrobněji. Protože lidi vědí, že se tím zabývám, moji známí a kamarádi, a trochu, že to studuju a že jsem i jako kdysi měla přednášky s kamarádem Alešem, on přednášel hlavně to odborný a kolem toho to astrologicky. Takže se mě taky ptají, jestli ten Kalemann se znal s tím Pálešem nebo naopak a jestli ty vlny se nějak jako souvisí, jestli se dají nějak srovnat. Ale já si jako myslím, že tyto systémy existují vedle sebe. Jo? Že se nějak jakoby, že ne, se, není potřeba je propojovat a není potřeba je nějak jakoby se snažit dávat do souvislosti. Jo? Zdá se mi, i když jsem se do toho ještě detailně nedívala, ale že je zajímavý vědět i o tom Pálešovým systému angelologickým, i o tady tom Kalemanovým, jo? Že se člověk může mezi nima přepínat a dostává velice zajímavé informace. Ale je to zase jako složitý, jo? Jenom to tady uvádím, že to tak je. Ale že ta angelologie mě jako svým způsobem přijde taková mechanická a taková cyklická, jo? Že se to furt opakuje, jo? Jako Merkur, Venuše, Luna, Mars a tak dál. Když to ta Kalemanova teorie říká, že vlastně ty vlny jak jdou za sebou, jo? Takže je první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá a jako vždycky, když jsou ty další vlny, tak ty spodní pořád běží, jo? Ty frekvence pořád běží. No a teď vlastně jsme v období, které je jako kdyby od toho roku 2011 na vrcholu té pyramidy, tak to je čas, ve kterým teďka vlastně žijem. Tak a tato devátá vlna má přinést zánik a ukončení naší typu naší západní civilizace a zánik západní dominance nad světem. Jo, ale ono to zní jako strašidelně, jo, že jako má skončit naše západní civilizace a prostě konec světa nebo co, ale není. Podle té Pálešové metody
tam mně přijde, že to jako nějak moc nefunguje, protože by se měly dít jiné věci, než se dějí. Podle Páleše jsme ve slunečně jupiterské době. To znamená, že bychom měli se chopit zodpovědnosti, měli bychom být tvořiví, kreativní, měli bychom se hlavně stávat sami sebou, jo? Měli bychom pracovat hodně srdcem, ale jako když se podíváš kolem sebe, tak vidíš, že hlavně se rozlízá lunární a saturnská energie. Jo, že rozlízá se neskutečně islám, protože to je lunární náboženství. To není sluneční náboženství. A naopak je snaha ty sluneční jakoby duchovní cesty, jako je buddhismus, křesťanství, teda myslím si to původní gnostický, védský křesťanství, slovanství je taky jako sluneční duchovní cesta. Ale vidíme, že se jakoby oživujou. Něco se děje, ale jde spíš o menší skupiny. Jo? Takže to sluneční tady jakoby je, ale pořád člověk má dojem, jak kdyby tady pořád se čím dál tím víc roztahovaly ta lunární energie a ta saturnská. Jo? Protože za tu saturnskou energii představitel těch saturňáků, to jsou vlastně ti američtí neokoní, který skrze neziskovky a skrze toho Soroše a skrze ty party svoje prostě se snaží tu naši západní civilizaci prostě zlikvidovat, jo? A nasouvají sem ty černoušky a černochy všelijaky a muslimy, jo? A islamizuje se, což je lunární, jo? Tak mě to prostě pořád nešlo dohromady a tak jsem se pustila do toho studia a zjistila jsem, že opravdu jako jednotlivci menší skupiny, určitý komunity, které jakoby oživují to slovanství, jako existují, ty fungují, ale většina lidí spí takovým tím lunárním spánkem, jo? Že prostě se nechá oblbovat médiama, věří jim, nechá se namanipulovat do čeho, prostě do revolucí tady, jo? Které jsou vlastně, ty studenti vlastně demonstrují za cizí soukromí zájmy, které jsou proti ním, oni demonstrují za zájmy těch, kteří chcou zničit jejich svět, jo? To je neuvěřitelný. Prostě... Já jsem tady ještě našla takový obrázek právě toho Emila Páleše, jeho vlastně těch andělských cyklů, tak já bych to odpravila, když tak, jestli myslíš, že by to bylo zajímavé. Já jsem to tady totiž hledala a já jsem zrovna teďka totiž dělala pozvánku na slovanský sněm, který bude na konci dubna a on tam bude vystupovat, ten pan Páleš, jo. Takže jsem tady měla při ruce tu jeho fotku, protože jsem ho dávala, tak tady je to tak vidět. Tam bych chtěla jet, tam pojedeš? No, jako na 99% tam pojedeme, takže se konečně shledáme. Těším se, no. Tak tady tohle to je teda podle toho pana Páleše, ta angeologie. Jo, já si myslím, že to funguje, jo, že to funguje, ale že to nefunguje jakoby souvislosti s tím Kalemanem, jo, že to funguje vedle sebe, ale že se děje tady něco, jakoby, jakože je jako dobrý znát tu angelologii, jo, tady ten systém a srovnávat si to, ale že ten Kalemanův teďka v tomto, jakoby v této fázi je důležitější pro pochopení toho, co se děje, jo, že je jako nosnější nebo jak to říct? No, prostě jako slunce v sobě mají a realizují převážně jako lidi, kteří jsou dospojelí, jo, zodpovědní, tvořiví. Ale ten systém je tak teďka nastavený, že ty tvořiví a zodpovědní lidi vysává a v podstatě jako trestá. Jo, jak kdyby ta lunarita, jak kdyby ten systém lunární pořád jako nějak vítězil, jo, nad tím slunečním, i když vůbec gabrielské jako není čas, jo. Takže to mě tam jako prostě neštimuje. Jako já jsem si třeba teďka četla, kolik případů firem, které fungují samostatně, od nikoho nic nechcou, nemají žádné dotace, jsou stabilní, jo, jako vybudovali ti majitelé všechno prostě vlastníma rukama z vlastních peněz. A přijde finanční úřad a normálně jim dá třeba, jako, že musí jou zaplatit do nějaké doby třeba milion peněz, protože ten finanční úřad usoudí, že by nemuseli do budoucna zaplatit daně. Jo? I když platí jou slušně, prostě i když platí jou jako zodpovědně, nikomu nic nedlužej. Jo, jako kdyby ten systém trestal právě ty slunečně jupiterské lidi. To je neuvěřitelné. To není jeden případ. Jo? Pomocí těch zajišťovacích příkazů, těch prostě už bylo, těch firm, které jako ty finančáky zlikvidovali.
Tak jo, takže jdeme na toho Kalemana, protože mě to prostě takhle, jako já jsem pořád přemýšlela, protože ty sluneční vibrace, které podle pana Páleše by teďka měly fungovat prostě být na nejvyšším vrcholu, by přece měly působit i na mozky jakoby těch majitelů, korporací, podnikatelů, politiků, vědců, inteligence, jo, na astrologii, na terapeuty. Jo. Takže všude tam by se měl projevovat sluneční princip, ale jako prostě ne, neděje se to. Jo. Jako děje se to u jednotlivců, u těch, o kterých pan Páleš třeba často říká, že v sobě mají jako ten princip rozvinutý, protože dbají na ty ctnosti, ale jinak jako většina mě přijde, že jako sice jako se zbuzujou lidi, ale zdá se mně, že pořád jako spijou, no. Hodně, hodně ve velké části. Takže si říkám, proč to působí jenom na někoho, jako, a na někoho a na většinu ne, jo, a ten západ jako ztrácí rozum. Ale já si myslím, ale víš, že je to proto, protože ne každý je určený, je to strašně hnusný, když to teďka řeknu, jo, že ne každý je určený jakoby přežít, jo. Já pořád ještě si myslím, že přijde něco tak silného, že hodně lidí prostě bude odejito, jo, že prostě neunesou ty energie a ta čistka jako ještě asi přijde a tyhle lidi nemá cenu, aby se probouzeli, protože to není v souladu s jejich životním plánem, jo. Bohužel asi to je jediná možnost, která mě napadá, jo. A že ten vřet musí puknout a možná prostě pukne jako letos, no. A že to ještě všechno jako přijde, no. No, je to silný, no. Rozhodně jako teďka, když vidíš, co se děje, tak je evidentní, že to spěje k tomu výstřiku. Jo, a ten výstřik může nastat i v podobě sopky nějaký, jo. No, tak to může. Povídej dál. Jo, to je v souladu i jako s tím, co on tam píše, jo. Když by se někdo chtěl podívat na blog pana Kalemana, tak má www.caleleman.com, si myslím. Takže tam má jako šikovný blog, kde on jako o tom taky píše, o těch katastrofách a sopkách a tak dál. Takže, jakže jako mě teda přijde, že ta jednak ta sluneční doba, ale i ta devátá vlna, o které se budeme bavit, tady jako je, jo, od toho roku 2011, je tady a je prostě čím dál silnější, ale většina lidí, jo, jako někteří lidi souzní s tou devátou vlnou stvoření, ale existuje dokonce knížka a já jsem se bavila s Fontánou, jestli ji budou vydávat, protože mně přijde, že je strašně důležitá. Ale oni říkají, že to teprve rozvažují, jestli jo. Já jsem jim psala, že jako to spěchá dost, jo, že by ho měli vydat, když už vydali i ty předchozí. No tak uvidíme. No takže ta většina lidí souzní zatím s těmi předchozími vlnami, jo, s tou osmou vlnou, sedmou, šestou, totiž s těma vlnama, které stvořili tady tento svět, toto dualitní vědomí, rozdělili hemisféry jak našeho mozku, tak planety Země a vytvořili vlastně ten náš rozdělený svět. Předchozí tvůrčí vlny, a teďka už budu mluvit konkrétně, jo? Nebudu mluvit o všech, ale budu se teďka bavit jenom o těch posledních důležitých. Hlavně o té šesté vlně, která stvořila ten náš západní svět, takže o ní budu trošinku podrobněji mluvit. Potom o té sedmé a osmé už jenom krátce, protože to je jednodušší daleko, ale teďka hlavně o té šesté. Protože ta šestá vlna je důležitá tím, že ona odešla, jako jo, ona stvořila západní naši civilizaci materialistickou a odešla roku 2011, vlastně se ponořila do noci. To znamená, že nás, jakoby, jo, když to řeknu, jako opustila tato šestá vlna. A ta je hrozně důležitá a pro pochopení toho, co se děje, by bylo dobrý, kdyby jsme to všichni věděli, o co tady vlastně kráčí. Takže šestá vlna stvoření, jak on tomu říká, stvořila vlastně náš západní materialistický racionální svět, měla důraz na levou mozkovou hemisféru, takže ona vlastně stvořila banky, továrny, kapitalisty, vykořisťovatele, jo, jak je známe, korporace, globalizaci, migraci, jo, znečištěné prostředí, prostě jaderný výzkum, války, zbraně. Všechno tady toto jakoby stále funguje, jo, toto je prostě pořád jakoby v provozu, pořád to jede, jo,
Ale ta hlavní energie, která stvořila toto všechno, už tu není. Už to nepodporuje. Jo? Protože ta vlna stvořila tu mysl, která to jako kdyby stvořila. Jo? Jak působí, jak když na začátku příchodu, je to před 788 let, ona je to pomalá vibrace, takže ta šestá vlna trvala 788 let, tak si spočítají, kdy přišla, asi kolem roku 1200 něco, nebo tak nějak, jo. Zase to tady nemám, mohlo by to být někde v nějaké té, tam v nějakých těch vlnách, jo, kdy to bylo. Takže je to nízkovibrační vlna, trvá 780 let a ponořila se do noci a ponořila se do tmy a teď slouží někomu jinému, jo? Ale ona nastartovala vlastně napřed prosperitu západu a všech, prosperitu těch všech, kdo se stotožňovali v uplynulých 788 letech s tímto typem myšlení. Jo? Šestá vlna stvořila racionální myšlení, a tím, že už nás nepodporuje a nebude, už nebude podporovat tu racionální mysl, protože přijde zase za 780 let, takže ten typ racionality nás opustil, už se nedožijem toho, až ona se vrátí, už budeme mrtví, jo? Nebo možná až, už zase budeme žít, že? Ale to, že se ten typ racionality, jo, který jsme ještě si my pamatujeme, kdy ti západní politici byli jako chytří, relativně moudří, prosperující, všechno jim fungovalo, měli vítr v plachtách. Jo. Jako když si to vezmeš, tak bylo to myšlení takový utilitární, takže vlastně způsobilo nebo stvořilo koloniální mocenský systém. Jo, ten anglický nebo španělský dobyvatel jel do té Ameriky nebo do různých těch kolonií, dojeli tam, zabrali domorodcům půdu, vyvraždili je, vyvraždili indiány, vyvraždili bizony, všechno pobrali, prosperitu a moc na dlouhý staletí beztrestně založili na tom, že všechno pokradli těm, kde dojeli, jo? A z lidí vyvraždili nebo z nich udělali otroky bez jakéhokoliv trestu. A přitom měli tady skoro 800 let vlastně podporu vesmíru, vítr v zádech, a ta podpora vesmíru pro tady toto je pryč. Jo? To znamená, že ti, kteří na tom dosud prosperovali, tak se teďka budou muset a musí obejít bez té racionální mysli, té levé hemisféry, na kterou byli zvyklí, jenomže ono to nefunguje už. Jo? Já proto jsem tak teď taková rozvášněná, jo? Protože je to... Jako... To je skvělý právě, emoce jsou zapotřebí, jako to je v pořádku. Já si myslím, že právě to, že jim najednou chybí ta racionální mysl, tak proto oni šílej, že jo? Protože šílej, jim ujíždí prostě půda pod nohama, že jo? A nevědí vůbec, co mají dělat a jak, že jo? No, to je jako... Ale lidi chovat podle jejich vzoru, že jo? Jak si představovali. Jako rozumíš, o čem, a doufám, že diváci tomu taky jako rozumí, jo, o čem vlastně mluvím, jo? Protože třeba když teďka člověk se podívá do novín a teď si tam přečte, že nějaká profesorka na nějaké univerzitě v New Yorku nebo kde řekla, nebo razí, že matematika je rasistická. Matematika jako taková, jo, že je rasistická. Nebo že metropolitní opera je rasistická, protože hraje jenom opery bílejch mužů. Jo? Nikoho nenapadne, že žádný černou žádnou operu jako nenapsal. Jo? Ale proto je metropolitní opera rasistická. To už jako musí fakt jako fakt jim fakt šíbat, jako jo, ale jasně, protože je opustil ten rozum, jo, ta racionalita, protože blázněj, jo, a teďka oni jako spoustu lidí se chcou udržet u té moci a vidí, jo, že se něco změnilo, ale nedovedou, protože si nevytvořili ty ostatní sluneční cnosti, jak o nich mluví pan Pálež. Oni prostě jeli na té racionalitě, jo, na té utilitární mysli. A teďka oni jako nevíjou co, tak se snaží udržet se jako u moci tím, že pochlebujou jako těm, kteří jako kdyby zase naopak dostávají ten mysl, jakoby ten tu podporu do toho jejich typu mysli, jo? Což jsou ti iracionální
jako černoši, jo, takže vzniká ten rasismus na ruby a tak dál, jo. Takže bude to pro ně jako strašně těžký, ale tak doufám, že se mě to podařilo jako vysvětlit. Ale můžu tady ještě z knížky Globální mysl a počátek civilizace od pana Kalemana přečíst nějaký úryvek, aby to bylo ještě jasnější. Vědecká revoluce mimo jiné znamenala také to, že fyzika se poprvé studovala za použití matematiky. Kepler 1619, Galilei 1632, Descartes. Nová analytická mentalita založená na světle levé mozkové hemisféry se tedy začala rozvíjet právě v těsné blízkosti osové dělicí linie. Princip jak nahoře, tak dole se navíc projevil ve stejné době, kdy západní polokoule začala získávat celosvětovou převahu. Jo, díky tomuto typu mysli. Tato převaha se promítla nejen vzestupem britské koloniální říše, jak již bylo naznačeno, ale například vznikem první finanční burzy v Amsterdamu v roce 1618, která jen podtrhla význam posunu k matematičtější mentalitě v sedmém dni. Jo? Ano, to je jako přesně to jako popsal. Jo? Ta mysl vytvořila i matematiku, počítání peněz, abstrakci, schopnost rozumět penězům, schopnost pochopit, že papírové peníze, které nejsou zlatý, mají ale i tu cenu, jo? Nebo jako měli. Jo? Teď už ne, když se tisknou na rotačkách. Takže toto je, jako, toto je vlastně ten popis té tohoto typu myslí, která proto řekla ta paní, že matematika je rasistická, protože už jako ji přestávají ty lidi rozumět. Jo, už mají, přestávají mít na celé západní polokouli schopnost rozumět matematice. I naši studenti, i u nás se projevuje pokles schopnosti rozumět matematice, protože vesmír to prostě přestal podporovat. Jo. Je to jako hrozný, jo, jako když kolikrát třeba na tom internetu čteme, jak se strašně zhoršila schopnost studentů na západě jako vůbec rozumět prostě matematice. Ale jasně, protože matematiku stvořil ten typ mysli, která ta šestá vlna, která nás teda jako opustila, která se teďka ponořila pod tu osu a je to přesně tady šestá vlna, vidíme, že je hluboko jako pod čarou. Hluboko. Tak, teďka se podíváme jenom lehce na tom obrázku je možný vidět, když se podíváte dolů, oktober 28, 2011, osa svisla. No, tak to je vlastně ten počátek nové doby, kdy se objevila ta devátá vlna. Devátou vlnu uvidíte úplně nahoře na obrázku, to je vysokofrekvenční, hodně vibruje. No a potom tam ještě pod ní můžete vidět osmou vlnu, která vibruje přes osu a můžete vidět sedmou vlnu, o které se budeme bavit taky, která se taky nějak ocitla pod osou, taky je pro nás zajímavý, že ta sedmá vlna taky je ještě nízkovibrační, má 40letou frekvenci, která se ocitla ve fázi noci, takže pro nás nefunguje. A ta sedmá vlna byla, když má svoje denní fáze, jo, a když je jakoby v plném projevu, tak přináší a upevňuje demokracii. Jo. To je vlastně sedmá vlna, je vlna demokracie a demokratizačních procesů. Takže nyní, dneska, když je ta sedmá vlna pod bodem mrazu, tak, nebo teda ve fázi noci, tak té demokracie ubývá. My už nežijeme v demokratickém zřízení, to už je jenom jako zdání. Sice byl zvolen naštěstí teda SPD Okamura, byl zvolený Zeman, ale je samozřejmě jako neokonům se to teda moc nelíbí a snaží se naprosto nedemokratickým způsobem zpochybnit výsledek voleb a budou tak dlouho otravovat, až to bude prostě po jejich. Takže jdou do ulic, aby protestovali proti výsledkům svobodných voleb a prosadili ti lidi, kteří jsou jakoby zmanipulovaní zájmy někoho, koho vůbec neznají. No ale bez pochopení rámce toho majského kalendáře to prostě není možný jako by tomu rozumět. Jo? Ale jde tomu rozumět tak, že demokratizační, nebo ta takzvaná demokratizační vlna, která přináší demokracii do tohoto světa, se taky odporoučila pro nás do neviditelná, do noci, až do roku 2031. Tehdy se zase demokracie vynoří a zase se obnoví,
v plné síle ty demokratický nebo demokratizační procesy. Takže zase bude nějaká zavedená nějaká forma demokracie, která bude ale obohacená o poznání toho, co se děje teď. Jo. Takže bude i nadále, bo potom bude formovat to vědomí lidí pořád. Tak a osmou vlnu, kterou vidíme, má dvouletý cyklus. Ta se taky v tomto roce, od někdy v září 2017, jo, se ponořila taky pod osu. A teďka se teda neprojevuje, ale tato osmá vlna, řeknu to jenom stručně, prostě ta začala byla aktivovaná v roce 1999 a symbolizuje, je to taky jako zajímavý poznatek, tato osmá vlna, z hlediska toho, co chci říct, jo, k čemu se chci dostat, ta osmá vlna přinesla rozšíření hlavně internetu, hlavně mobilních komunikačních technologií, jo, rozšíření ve velké míře. Potom došlo k objevům novým, jo, třeba v genetice, v umělé inteligenci, ale taky ve spirituálním, rozšíření spirituálních technik, jako třeba byly konstelace. Jo. Rodiny konstelace jsou typickým produktem, nebo ne produktem, ale byly rozšířeny právě v této osmé vlně. Takže v té době se vzniklo velké množství různých technik psychoterapeutických. I ta moje oblíbená biodynamická se taky začala rozšiřovat v té době a byl velký rozkvět různýho druhu léčitelství, kde kdo se vyučil nějakému typu léčitelství od bylinek počínaje přes nějaké masáže, přes spirituální léčení, přenos energie. Jo? Ono to bylo vždycky, ale právě v těchto, ale mě bylo to víceméně jako doménou jenom třeba pár jedinců v té populaci. To bylo na desítky třeba v nějaké zemi, jenom na desítky se to dalo počítat. Ale teďka je fakt, kde kdo si prostě udělá kurz astrologie, masáží, ajurvédy, jo, jako konstelaci nebo nějaké regrese a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže toto bylo výdobytkem osmé vlny. A všichni... Pojďme se ještě podívat na tu osmou vlnu, prosím tě. Já jsem to tady zkoumala, teďka to tady máme na monitoru, že to tedy vypadá, že vlastně tady je dole september 22, 2018. 22. září na rovnodennost bude vlastně letos. A to teda vypadá, že vlastně... od nějakého, no kdybychom to tak odhadli, třeba od posledního půl roku, no. Že už to jde zase nahoru. Ano. Jo, ano. Do té sinusoidy a že někde možná teda v tom roce 2019 to pomalu zase půjde dolů, jo, ale začne, my jsme teďka jakoby na cestě nahoru, takže bych řekla, že to jako a ten letošní rok určitě je tady tato část, takže to bych řekla, že je super, že ten vzestup toho duchovna tam ještě jako jo, a těhle věcí letos jako bude. Ona funguje, já jsem chtěla k té osmé vlně takhle ju jakoby rozebrat, protože aby jsme viděli, že ona už je jako výše frekvenční, jo, aby bylo vidět, že my jsme teďka od toho září v noční fázi a proto tento rok vlastně bude až do toho září bude velice těžký, jo, a to už jsme vlastně říkali už v nějakém tom vysílání na svobodném vysílači, jsem o tom mluvila, že tento rok bude hrozně těžký a že budeme jako kdyby ponořeni do fáze takové zase jakoby dekonstrukce toho našeho západního světa. A to se děje, to probíhá. Protože i ti spirituální pracovníci, o kterých jsem mluvila, v podstatě největší jsou. Jo? Oni se taky, když už jsme se o tom bavili už taky kolikrát, nebo často to píšu na svůj Facebook, tak oni... že jsem se tomu jako hodně divila, že hrozně moc takových těch, jako já když jdu do nějaké astrologické skupiny nebo do nějaké konstelářské skupiny nebo tam mám různý přátelé z těch svých fází, různých jako vývoje, jo, kde jsem dělala různý ty výcviky a ti moji kolegové jsou zabředlí pořád do toho jakoby dualistického
typu myšlení, jo, že oni jakoby na těch seminářích a na těch kurzech a na těch výcvikách učí, že si máme, že máme rozvíjet tu neduální mysl, že nemáme hodnotit, jo, že nic není špatný a nic není dobrý. Potažmo, jakože co je dobrý, může být na jednu stranu špatný, čili taková ta relativizace. Jo? A najednou se děje, že jako je s úžasem prostě rozšířenýma zrakama, jako vidím a slyším prostě vykřikovat. Jo? Na jednu stranu něco učej a na druhou stranu v tom reálu říkají úplně něco jiného. Jo? Propadají jako šílenství. V podstatě nenávistí vůči třeba Zemanovi, jo, nadskakují úplně, jo, nebo Okamura, jo, například jako úplně hotový z toho. A s čím se často setkávám, co mě lidi říkají na terapiích, že se třeba šli o pomoc k někomu takovému, anebo na nějaký konstelace, nebo co, a najednou jako zažili dehonestaci sebe sama, protože řekli, že byli voliči Zemana. Neuvěřitelný, jo. Konstelaři nemají nikoho vylučovat vlastně, protože to, na tom je konstelace založena, že musí integrovat všechny prvky, i to, co se nám nelíbí, i to, co je jakoby nechtěný, i to, co je temný, ale najednou ti lidi, kteří tam přišli o pomoc, se najednou cítí vyloučení a dehonestovaní a jako kdyby ty lidi, ty terapeuti, na ně promítali něco nespracovaného, co mají v sobě, temného, protože jestliže nějaký terapeut, nebo konstelář, nebo astrolog začne vykládat, že jak nenávidí Zemana, nadskakuje přitom úplně jako nenávisťou, jo. Tak ať mě nikdo neříká, že ten člověk je v pohodě. To rozhodně, prostě to... To rozhodně není. Hele, no. to je opravdu strašně zajímavý fenomén, protože za poslední vlastně, řekla bych tak, 2 roky se tak neuvěřitelným způsobem rozdělila ta společnost a ta nenávist, ta politika, já věřím tomu, že to je cílený, jo. Že místo toho, aby se ty lidi snažili sjednotit, tak se navzájem nenávidějí a ty emoce stříkají prostě ven. Jo. To ale je, já si myslím, že to u terapeuta je to strašný, teda, jako, to je, jo, naprosto že... nevhodný. Jako, jo. To je... A já ti pak řeknu, že si myslím, že to není cílený, jako umělý, ale že probíhá nějaký přirozený dělení. Jo, ale to jako až potom, jak k tomu dojdu. Ale teďka teda zpět k té osmé vlně, ta je jako hodně jako sympatická tím, že se to rychle střídá. Jo, že ona fakt přece jenom jako vždycky je rok nahoře, takže je pokrok, je nějaká aktivita ve smyslu jako dobrým, pak je rok dole, ale vlastně ta fáze, kdy je ona jako kdyby ta vlna dole, napomáhá právě rychlejšímu rozpadu té západní civilizace, jo, ale my jako už teďka, nebo já, když si tak říkám, tak já tomu teda jako nelituju, jo, že se ta civilizace a to, co je vlastně v ní nefunkční, rozpadá, jako, no, musí, jako, jo, o to jde, jo, takže jako, proč bychom měli želet, jako, zániku toho druhu myšlení, který přináší takový utrpení a všem, jo, takže vždycky, když je to dole, tady ta osmá vlna, takže můžeme vnímat intenzivněji tu dekonstrukci toho západního světa a toho modelu, toho myšlení, protože ta kosmická mysl bude vždycky jako silnější a bude silněji působit na mysl právě lidí, kteří tady na západě žijem, ale hlavně i jako na mysl těch politiků, ale i těch terapeutů, jo, který vibrujou nebo rezonujou s tou osmou vlnou. Takže když my jsme dole s tou vlnou, tak se vidí, kteří terapeuti to mají zvládli a který ne. Jo? Já vím, že to možná je takhle na první poslech jako složitý, jo, nebo je toho moc, ale třeba pro posluchače, kdyby něco vysvětlím, to... Já třeba aj jako... Nevím, možná, že to lidi znají, kteří jezdí autem, jak já třeba nestačím žasnout, co ty lidi na těch silnicích dělají. To je prostě k neuvěření. já kolikrát se nestačím divit, jo? Já nevím, třeba já jedu, jo? Vedle stojí nějaká dodávka, ona mě přímo vjede jako by prostě skoro do mě, jo? Já brzdím jak šílená. Nebo mě nějaký auto nedá přednost, jede nákladák na plný kule prostě z vedlejší cesty. Jo. A teďka já vlastně musím neustále mít tu intuici jako vlastně jakoby jako zbystřenou. Jo. Pořád musím vibrovat právě na té 9. vlně, abych věděla, abych nemusela vyhodnocovat myslí, ale abych věděla rovnou, co bude. Jo. Protože ještě jako k té mysli,
Ta šestá vlna přinesla analytickou mysl, jo, analyzující, analytickou. To znamená, že člověk, než se rozhodl něco vyhodnotit, co je, jestli je něco pro něj dobrý nebo špatný, nebo co je pravda, tak musel nastudovat hrozně moc různých podkladů, musel se seznámit s mnoha faktama, pak to vyhodnotil a pokud to vyhodnocoval racionálně, tak mu to mohlo zabrat třeba týden, pokud podle toho, jako o co šlo. Týden, měsíc, rok, jo, než něco vůbec vyhodnotil. Jenomže my, protože teď je chaos, a je toho strašně moc, tak my musíme intuitivně vyhodnotit věci hned. Já musím hned vědět, co on udělá, ten chlap na té silnici. Jestli teda to do mě napere, jo? A jestli mám brzdit, nebo jestli jako ne. Jo? Takže o té intuici je ta devátá vlna. Jo, já nemám čas, my už nemáme, nikdo nemáme čas vyhodnocovat, kde je pravda, jo, anebo co je správně a co není. My to musíme vědět. Jo? My už musíme jít do toho světa s tím, že jakoby plujeme na té vodě, jo? Plujeme jak ten korek na té vlně. My už jako nemůžeme jako něco analyzovat v dnešní době. Jo? To prostě skončilo. I když někdo se o to jako pokouší, ale no prostě takhle. Jo? Takže hegemonie západu končí. Ty prozíravější ze západu, jako třeba Rockefellerové, ti pokradli v bankách, co mohli, a ukradli z bank zlato a přestěhovali se na východ do Číny. A Čína, protože ta je na východě, ta má teďka tu podporu k toho vesmíru. Východ celý má podporu vesmíru teďka momentálně. Od nás ta šestá vlna odešla, teďka pomáhá tomu východu. A proto se taky jako Čína i třeba Rusko chovají tak suprově, jo? Protože oni teď mají podporu toho vesmíru. Tím se ničení západu zintenzivňuje a pro mnoho lidí je to fakt hrozně těžký a hrozně tomu nerozumí, jo? Já jsem opravdu, jako tím, že jsem si vzpomněla, že jsem to studovala kdysi, tak jsem si to zase pročetla a teďka už to chápu. Já jsem to předtím jako nechápala, jo? Když jsem to četla v tom roce 2008, tak jsem vůbec nechápala, o čem to ten Kaleman jako píše. Jo? Ani po těch přednáškách jsem tomu moc nerozuměla. Ale teď to už jako když už se to děje, když už to vidím, tak tomu rozumím a myslím si, že to může pomoct pochopit i jako ostatním lidem toho, co se děje. Jo? Prostě rozum odešel, hotovo. No tak je a jedině ti lidi, kteří budou mít rozvinutou, a teď tohle bych dala do jako velkého rámečku, kdo budou mít rozvinutou rezonanci s vysokovibrační devátou vlnou a svědomím jednoty, budou mít vítr v zádech a budou vedení do budoucnosti. Jo, jenom teďka u nás zrovna na západní polokouli nebo prostě na západě funguje, rezonuje jenom jedna jediná vlna a to je devátá vlna. Všechny ostatní vzhledem k našemu jakoby západu jsou v noční fázi, nepracují pro nás, pracují proti nám. Jenom devátá vlna. Takže my musíme vibrovat na deváté vlně, musíme rezonovat s devátou vlnou, aby jsme mohli jako fungovat. Jo? A to je ta transformační. Ono těch energií je spoustu, jo, jako všelijakých, ale ta devátá vlna je pro mě taková jako nejhmatatelnější. No, krása. Já tady ještě mám, já jsem si tady vytáhla kalkulátor deváté vlny. Já ti ho pošlu teďka do mailu, jo, a když tak ho tam nějak dej. Ano, určitě, já to vyhledám a ukážu to našim divákům. Existuje trvalej kalkulátor, kam se může každý člověk podívat, v jaké fázi zrovna ta devátá vlna je. Teďka my jsme teď zrovna jako ve vrcholné fázi, jsme úplně na vrcholu deváté vlny. Ona má 36 dní, takže my máme teďka jsme devátý den ze 36 dnů. To už je vysokovibrační vlna, která kmitá na frekvenci 36 dnů prostě, jo, takže jako ona je pár dnů, je pod, 18 dnů je pod, 18 dnů nad a to už je malina, jo, to už je v pohodě, ta už prostě jako vibruje furt. Takže a teďka se budeme bavit o tom, co ta devátá vlna přináší, čím je charakteristická. Na té pyramidě ju můžeme, vlastně ta devátá vlna je na té pyramidě těma starýma stavitelama spodobněná na tom vrcholku, jo, to je ten vrchol evoluce. No, tady je to vidět. Takže devátá vlna přináší jednotu, vědomí, že jsme všichni jedno.
přináší schopnost neduálně uvažovat. Přináší, a to je teda důležitý, úplně ze všeho asi nejvíc, rovnost lidí. Nikdo nebude nadále nikomu podřízený. Nikdo nikomu. Nebude existovat, až ta devátá vlna, až nějakým způsobem jako se úplně plně ukotví v té realitě, v té přítomnosti. Nebude existovat v žádném případě hegemonie nějakého státu nad nějakým jiným státem. Hegemonie USA v tom roce 2011 skončila. Skončila, jo? Ne, už se neobnoví. Oni sice ještě můžou dělat bordel po světě a můžou všude bojovat a tak, ale dostanou všude na budku. Bohužel, ale jako to stojí spoustu životů ještě pořád. Když se Američani pustí do války s Ruskem, tak dostanou tak, že to nikdy neviděli a že se v životě už z toho nespamatujou. Protože podporu má ten východ. Jo, proto se spoustu lidí vlastně zdekovalo už dávno ze západní polokoule těch bohatých do Číny. A ti, co jsou z Ruska, jako na západě, se chcou vrátit. To už jste určitě taky zaznamenali, kolik se už chce vrátit těch ruských oligarchů. Protože už vidí, že v tom, že na tom západě je to prostě konec. Jako oni jako západ jim chce pobrat všechny ty prachy, které si tam ulili, jo? Protože už jako nemají z čeho brát. Je hrozný. Je tady jeden dotaz, jenom jestli by si vysvětlila, v čem teda jakoby Čína je lepší než ten západ, že jako jsou tady asi protichudný názory k tomu, v čem se Čína chová suprově. Je tady víc těch dotazů, tak jak to já se, Čína především, ať už se chová jakkoliv, tak ona má podporu, tak jak když západ měl, kolonizoval a zabíjel a zabíral a kradl, měl podporu vesmíru, je to zajímavý, ale nikdo ho nikdy za to nepotrestal. Prostě měl vítr v plachtách a dělal jakýkoliv prasárny. Teďka má podporu vesmíru ta Čína. A Čína hlavně má neuvěřitelnou ekonomickou, ale ne ekonomickou, ale technologickou převahu. Oni mají věci, já jsem tady měla na Facebooku video, možná, že bych ho ještě našla, ale to bych zase si ubírala čas, jo. Jak oni mají neuvěřitelné věci jako vynalezeny, jo. To už je prostě, já jsem se na to video koukala, to my vůbec tady nemáme, to je jako byly nějaký kosmický, podle mě technologie, jak z nějaké ze Star Treku, jako nebo z nějakého science fiction seriálu. Takže já si jakoby nedělám iluze o tom, že by byli nějak na ty lidi hodný, jo. Ale oni jakoby disponují východním typem myslí, která je zaměřená na kolektivitu a na spolupráci. Jo, na spolupráci všech se všema. Jinak v Číně vládne, to každý ví, asi královská rodina a výkonná moc je komunistická strana Číny. A neříkám, zase jako nechtěla bych se pustit na tenkej led, jako v tom smyslu, že bych chtěla říkat, co je lepší a co je horší. Já jenom říkám, že v tomto období oni mají podporu těch vln, které od nás odešly. Jo? Potom jejich velká síla je ve spolupráci, že dokážou spolupracovat jako mravenci prostě, jo. A jejich velká síla je v tom, že hold jim Američani dlužijou strašných prachů a mají armádu velkou a dobrou a Amerika je jako nemůže porazit. Je tady ještě k tomu teda napsáno, pán se tady trošku rozvohnil, ale není špatný tohodle názoru. Čína jede nahoru s Ruskem ve zbrojení. Na tom není nic super. No, jenomže proč to dělají? Že jo? Protože USA proti ním neskutečným způsobem jde. Oni proti nikomu nejdou, ale vezměte si, že v USA neustále říkají prostě jako Putin a Čína, prostě to je hrozba a tak dále. Jo. A já jsem taky slyšela tady na Svobodném vysílači vysílání, kde vlastně takový speciální člověk, český vlastně armádní jakoby analytik, říkal, že a krom toho to říká taky Petr Chobot, tak jestli můžeme věřit, každý podle svýho, ale že jakoby Rusko a Čína dávno ty technologie, co se týče tedy těch zbraní, mají mnohem lepší než USA. No však to teďka Putin nedávno říkal v nějakým tom projevu. Jako kdyby někdo z posluchačů a diváků chtěl, tak si to nalistujte, ten Putinův projev, myslím si, že to je z minulého nebo předminulého týdne, kdy šokoval celý svět tím, jaký oni mají zbraně.
A nevím, co dělali CIA, že to jako nevěděli. Jo. Já zase myslím, že mají podporu mimozemšťanů a ty jim ty technologie dávají, ale už mlčím, povídej ty. Tak nejsem jak Pavel Hlávka, nemluvím. Já jako ne se těch mimozemšťanů, jako já si myslím svoje, jo, myslím si, že jo, jo, ale že i jako ti mimozemšťani musí přece jenom podlíhat nějakým těm kosmickým vlnám, jo, protože se to týká celého našeho vesmíru, jo, to není jenom, že by jako z galaktického centra šla energie jenom sem. Ten kosmický strom se týká celého toho vesmíru. Ale zase ještě bych chtěla tomu divákovi nebo divákům říct, že já jako vnitřně neupřednostňuji ani Čínu, ani tu Ameriku. Jo? Všude jsou suproví lidi, jenom je to prostě tak v tom vesmíru zařízený, že prostě každý chvilku tahá pilku. Jo? Jenom devátá vlna všechno jako kdyby chce srovnat. Jo? Ta jako nechce, ta devátá vlna nemá jako ambici, aby rozbila západ, ale aby srovnala význam západu i východu. Aby ani jeden stát nebyl dominantní. Já jsem jednou dokonce na ČT24 jsem se koukala na zprávy ráno a v těch zprávách nějaký americký politik horoval, že prostě je potřeba tvrdě zakročit proti Rusku nebo něco, co Rusi jako provedli, jo, a Putin jako špatný atak a NATO zase musí zbrojit kvůli ním, protože oni jsou tak zlí. A pak tam byl záběr na Lavrova, který neustále už kolik let všem nabízí spolupráci. Jo? Furt nabízí. Takže jako byl pohled na toho Američana, který tam horlil prostě a jak musí prostě jako ta Amerika se bránit proti tomu agresivnímu Rusku a zase musí ho někde poslat ty tanky a zbraně a rakety. A Lavrov tam zase jako za okamžik prostě, ale bylo to ráno, jo, bylo to brzo ráno. Hned za ním prostě Lavrov vyhlašoval, všem na celém světě nabízí dialog a spolupráci a to je přesně ten rozdíl, jo. A ten východ jede na vlně spolupráce a spolupráce je atributem deváté vlny. Oni vědí moc dobře, ti Rusové, že devátá vlna opravdu jako jede a že oni jedou na té vlně. Putin, když se na něj dívám, tak jede na deváté vlně, ale američtí neokoní se strašně bojí o tu svoji moc. Oni dělají všechno proto, aby si udrželi tu moc, tu hierarchickou strukturu. Ale právě ta hierarchická struktura založená na ekonomii, na ideologii, na náboženství, na pohlaví se má jako zhroutit. Nikdo nemá mít žádnou převahu z těchto důvodů. Může možná být nějaká převaha třeba z duchovních důvodů. Jo? To jako může být, ale ne náboženských. Jako duchovně, když je někdo prostě vyvinutější a víc rezonuje s tou devátou vlnou, tak je nějakým způsobem upřednostňovaný, ať chceme nebo nechceme, tím vesmírem, než ten, kdo rezonuje s tou šestou, jak ti američtí jestřábí. Jo? Je to tak jako srozumitelný? To je volba na každým, je to na každým, kdo se rozhodne, kdo to ví, kdo to nastuduje ty knížky od toho Kalemana, protože on o tom píše hrozně dobře a teď je to už jako vidět v té realitě. Když se rozhodnu rezonovat s devátou vlnou, nastřádám si informace a budu dělat všechno, co se dá, abych s ní rezonovala a abych jako tím pádem měla tu budoucnost. A abych byla pro ten vesmír nadále přijatelná. Když ale jako nechci, chci si udržet tu moc a ty peníze a tu ekonomickou nadvládu, tak bohužel jako mě vesmír smete. Jo? Takže jestliže ta Čína, ať už třeba zbrojí a nechová se moc hezky, jako mezi náma já mám jednoho kamaráda, který je teď v Rusku a je tam nadšenej a hrozně by tam a říkal, že jako se mu tam tak líbí, že bejt v Rusku mu dává smysl života a nechce vůbec se vrátit. Jo, on tam staví nějakou továrnu. Jo, takže devátá vlna, no. Tak co se, jo. Takže hegemonie USA končí, zatímco Rusko a Čína jede. Jedou na deváté vlně, jsou podporováni těma ostatníma vlnama, no a nadvláda jedněch nad druhýma skončí. Protože ta devátá vlna je řízená ne nadvládou nebo dominancí někoho nad někým, jakože někdo jako dominuje, jakože jak kdy jako protežovaný, tak to nebude. Ale devátá vlna je řízena soucitem a láskou.
a sounáležitostí. Takže tam ten dialog a spolupráce a to tam patří. Devátá vlna by měla přinést rovnost pohlaví, ale rovnost skutečnou a nikoli v takovou, jako třeba deklaruje ten Istanbulský protokol, o kterých se teďka vlastně, kvůli kterému se vlastně teďka demonstruje, protože ta temná strana, vedená těma neziskovkama, nevládkama, prostě chce prosadit jednak Dublin 4, že jo, aby se narvali ti imigranti, a hlavně Istanbulský protokol, který vlastně by měl, ten deklaruje, že se musí odstranit násilí na ženách. Jo. Tam je to jako dobrý, že by se mělo odstranit násilí na ženách, ale když se člověk do toho Istanbulského protokolu začte, tak on jako by považoval za násilí na ženě i to, když ta žena je třeba i dobrovolně jenom ženou. Jo? Když chce mít jenom děti, chce mít rodinu, chce ty děti učit doma, tak to už zakládá na podezření, že je podřízená genderové nerovnosti a nějakému násilí. Jo? Protože jako ten Istanbulský protokol předpokládá, že každá žena chce být jako muž a v tom je podporovaná. Jo, je tam i, no to si pak podívej, já o tom mám na Facebooku diskuzi. Potom je tam taky jako to Slovensko právě, ani my jsme to zatím neratifikovali a nechceme to jako, nebo naše vlády to nechcou, proto na Slovensku ten převrat kvůli tomu Istanbulskému dohovoru, protože oni to nechcou podepsat kvůli juvenilní justici, jo, že tam jako je nějaký úředník si jako prostě umane, že něco někde v nějaké rodině není v pořádku a že je tam nějaký třeba i psychický násilí na té ženě, že ji někdo nutí být doma, tak jim děcka vemou. Jo, nebo je třeba nějak vychovávají třeba v nějakých genderových stereotypech, tak to už zakládá důvod na odebrání dítěte nebo na sankce vůči někomu takovému. Jo. Čili genderový stereotyp je, že rodina je rodina, muž je muž a žena je žena. To je špatně. To už podle nich jako nesmí být. Takže oni, když jako to vezmeme do důsledku, tak ten Istanbulský protokol nebo dohovor nebo dohoda je vlastně na povrch, jako kdyby rušila dominanci mužů nad ženama. Ale ve skutečnosti to tak není. Jo? Naopak je to zase útok na rodinu. A i třeba ta migrace, jako v podstatě, když jsme řízeni jakoby s tím soucitem a pomocí těm druhým, tak jako ano, tak ta migrace by se tam jako kdyby i dala zařadit, jo, že ze soucitu se jim pomáhá. Proto ti různí politici jakoby jedou nějakým způsobem na té deváté vlně, jako na to zareagovali, ale oni zase jenom zneužili ten soucit, který ta devátá vlna probouzí v lidech. Nanutili jim ty migranty, hlavně teda v tom Německu, ve Francii v tom roce 2015, kdy už to jako by frčelo, ale jenom za účelem zničení té kultury. Jo. Takže toho jsme teda jako svědkama, že to jede. Takže jako my v podstatě jako vůbec nemáme, nemusíme toho jako litovat, co se děje, že se to, ta západní civilizace, jako by tento typ jako myšlení vlastně odchází. Jako je třeba i problém v tom ženství, ale to je na celý vysílání. Jo? Jenom jako chci říct, že my neznáme nebo nevíme, co je to jako pravý duchovní ženství. Jo? Jako možná, že jako by třeba pro ty nositele tady těch genderových ideí bylo jako násilí na ženě, kdyby jako chtěla projevovat, nebo genderové jako stereotyp, kdyby chtěla projevovat to pravý duchovní ženství. Já si jako říkám, že někdy jako by oni byli schopni jako to jako považovat za trestný, jo, za trestný čin. Když si vezmeš, existovala taková pohádka Princezna Husopaska, taková německá, trvá hodinu, nedávno byla v televizi, kdy tam vystupovala princezna, která měla různý duchovní, byla teda jako hodně ženská, měla v sobě hodně ženské energie, byla hodně pěkná, uměla zacházet s přírodníma silama, jo, měla schopnosti telepatické, uměla hrát na harfu, jo, a měla v sobě to spirituální ženství, které naznačené v té pohádce, které my už skoro ani neznáme. A byla v té pohádce vyměněna za služku, která nic takového neměla, jo, a za to byla docela jako dost drzá, násilnická, aby vyhrála v tomto světě, v tom souboji, jakoby feministka třeba, jo, v tom souboji těch rolí. Tak by mě zajímalo,
jestli ta devátá vlna vynese i tento to pravý duchovní ženství taky nahoru, jakože se bude moct projevit. Jo? To je teprve ale věc budoucnosti. Já si myslím, že tady je totiž problém ten, že někdo se hodně bojí, že by ty ženský se mohly konečně probudit a napojit se na tu svoji vlastní sílu. Protože samozřejmě ty, co řídí tenhle ten svět, moc dobře vědí, že ženy mají takovou sílu kreativního stvoření. A když jim ji budou samozřejmě potlačovat a budou jim říkat, jo, můžete se chovat jako muži konečně, jo, a vlastně jim jako nakazují tu feministickou cestu, takovou tu nepravou, jakoby, která jde až do toho mužského vzoru, tak právě může leckdo, ta žena jako o tohleto přijít, jo. A tohleto je opravdu hodně důležitý a taky jsem viděla teďka s Petrem Kobotem zase byly ty rozhovory na cestách k sobě a on říkal, že v tom muslimském světě, myslím, že v Iráku nebo v Iránu, teďka nevím, v Iránu možná říkal, že se děje, že ty holky už prostě mají takovou odvahu, že oni ze sebe prostě na ulici strhávají ty hábity a odmítají to nosit, jo? Že dochází k revoluci právě v tom muslimském světě z toho posvátného ženství, že už to prostě nehodlají dělat, i kdyby je měli zabít, riskují smrt, kterou určitě zabijou, utírají, ale oni to už nejde prostě, už to nejde. Ne. A bylo už před pár lety někdo předpověděl, že toto se stane a že vlastně ten islám padne na tom, na ženský revoluci, jakoby. A kéž by se to stalo, to si myslím, že je fajn. Já si právě myslím, že ten istanbulský dohovor je jakoby zaměřený proti tomuto typu ženství. Jo? To si myslím, jo. A mám proto spoustu, jako, ale to by bylo, jak říkám, jako na pořad, jo? Že mám proto spoustu argumentů. Takže devátá vlna přináší, že nebude dominance ani náboženství žádným náboženstvím. To znamená, že i ten islám, ačkoliv to vypadá, že jede teďka, tak ani on nebude dominovat. Jo, ta devátá vlna to prostě smete. Jo. Je vidět, že ani katolická církev nebude dominovat. Papež František už na tom jako tvrdě maká. Takže ti, kteří chtějí zneužívat té transformační energie právě k islamizaci a k tomu, že tady svou ty uprchlíky a dávají jim všechny ten prostor, že jo, i těm islamistům, tak jdou proti záměru evoluce a nebude to tolerovaný, ale zase jako nevíme, jako, jak dlouho to bude trvat, že? A ještě jsem tady jako měla ten nějaký příklad té blbosti, jo, té, jakože opravdu ty mozky prostě blbnou, jo, kdy jsou ten rasismus na ruby, jo, třeba i v tom umění, jo, i ty filmy, to umění jako hudba, to je něco tak hroznýho, jo, že to snad si nepamatuju, že by bylo někdy takový období, kdyby tak vládla hloupost, jo, kdy tady Johanka z Arku je černoška. Achilles a Paris trojský, jo, jako černo. Za chvíli bude Churchill a je jako černej. Ale to je zase jako houpačka. Jo, prostě dlouho byli dominantní bílí, teďka se to zvrhlo, takže ty jsou dominantní černý, ale devátá vlna transformační energie to prostě natrvalo nedovolí. Já bych z toho neměla obavy. Jo, neměla. Jo, že jako prostě akorát my vidíme, že je demontovaná ta mysl. Jo, ten západní typ myslí. To se jako vykalibruje, jo, to se vrátí. Ale jak říkám, nevíme, kolik to bude stát ještě obětí. Jednu malinkatou drobnost k tomu umění, o kterém jsi mluvila. No. Jo. Strašná věc, příšerná. Teďka vyhrál Oscary, mnoho Oscarů, děsivý film. Jmenuje se to Shapes of Water. Jak ono se to jmenuje v češtině? No, prostě tady ten film, a prosím vás, to je něco tak hroznýho, je to o tom, že jedna žena prostě v nějakém vládním zařízení tam přivezou nějaký stvoření reptiloidního typu a ona jako uklizečka němá, prostě se jako do něj zamiluje a pak tam spolu mají sex ve vodě, prostě a potom teda jakoby on jí přemění na částečnou reptiloidku a odplujou se někam vodou prostě pryč. Jo. To je takovej podprahovej humus, aby nám nacpali, že reptiloidi jsou super. Jo. Já jsem ten film viděla a bylo mi zle už od začátku, protože to začíná scénou, kdy ona ráno vstane, film, který je ve všech kinech,
kde všude prostě normálně se na to můžou dívat i děti a všechno, je o tom, že ona ráno stane, dá si vařit vajíčka a jde do vany a tam si provádí masturbaci. Ve vaně, ve vodě. A pak jde a někde v tom zařízení, kde tohle stvoření někde chytili a někde tohohle reptiloida tam zkoumají, tak tam jako s ním pak jakoby se jako zamiluje, pomůže mu, aby utekl a pak tam spolu mají sex prostě ve vodě. Jako s ještěrem v podstatě, jo. To je něco tak děsivého, jo. To jsem musela říct, promiň, ale to je degradace absolutně a plus naši český lvy, tohle dohromady, co se dělo, tak mi přijde, že to je absolutní úpadek umění a jestli tohle vyhrává teda, jestli tohle to vyhrává Oscary, tak to teda fakt sorry, jako to, tady je něco, to je na zakázku dělaný, reptiloidi jsou super, volme je štírky, jako jo. Děsivý, děsivý, radši snad se ani na to nekoukejte. No, děkuju, že jsi to řekla. To by jako zase všichni, kdo poslouchají pana Kozáka, tak si to dovedou úplně správně zařadit, ať se jedná. Tady toto už je jako totální jako úpadek toho západního zase, jako jo, západní estetika, západní typ myšlení, jo, nebudu to pořád opakovat. To je furt všechno ono, jo, ten chtonismus, reptiloidi, protože jo, je to tak, jako je zase jako ta devátá vlna přináší i něco, co můžeme jako vnímat jako třeba negativně. Není žádný omezující rámec myšlenkovej. Jo? Jako může, všechno může existovat. To znamená, že se dává člověku plná zodpovědnost za to, co si vybere. Jo? To znamená, že není žádná jako žádný omezení vnější, nikdo nikomu nezakazuje, aby cokoliv natočil, jakoukoliv prasárnu s prominutím, je jenom na tom, je to jenom na zodpovědnosti lidí, na co se budou koukat. Jo? Nebo na co si zvolí pro svůj život za nosný. Jo? To je jako jedna věc, která se dá zneužít, ale už nikdo nikomu nebude říkat, co má dělat. Je to na každém, na tom, co si každý vybere. A potom jako buď, to je zase, jak ty jsi říkala, jo, jakoby ta tvoje říkala, že se nemám naštvat, ale že prostě někteří jako to nepřežijou. Nepřežiju, protože si každý vybírá, jestli půjde do horních světů a využije tu devátou vlnu k pozitivním a konstruktivním účelům, nebo využije tu devátou vlnu k tomu, že se odebere do spodních světů. Jo, to je taky možnost. No, takže nebude dominance založena na žádném náboženství nebo na ideologii. Ideologie skončí stejně tak jako náboženství nebude královat, třeba ani islám nebude královat a nebude ani křesťanská nebo katolická církev, protože papež František vlastně se stará o tu destrukci té církve. Jo? Na jednu stranu je to hrozný, protože v podstatě kolaboruje s islámem, je to podlá věc, nebo chová se podle, jo? Podřizuje se tomu islámu, vítá uprchlíky, vůbec nepodporuje svoje křesťany a tak dále. Je to ostudný a omylný. Na druhou stranu, ale chtě nechtě, naplňuje cíl té globální mysli, jo? Která, nebo jakoby té deváté vlny, jo? Kterou se projevuje ta globální kosmická mysl a dělá to, co má v podstatě. Jo? Ukončuje dominanci katolické církve, což my bychom mohli uvítat, protože ona je v podstatě lunární a udělá tak prostor duchovním proudům, třeba slunečním, a to může být to slovanství, védský křesťanství, jo? Všechny tady tyhle buddhismus, tak, jak si to kdo představuje, co bude chtít kdo vyznávat, co lahodí jeho srdci nebo žádný náboženství třeba bude, no to je strašný, to tam ani neukazují. Takže devátá vlna dělá prostor pro jiný duchovní proudy, který si kdo vybere. A už jsou, že jo, Ondra s Járou už zakládají náboženství. Super, fandím tomu. Takže ani ten islám nebude dominovat. Taky nebude možná nerovnost na základě utajování informací. Proto odhalení, a to bude pokračovat samozřejmě, protože už nebudou fungovat ty omezující rámce. Jo? Takže jako nebude síla, která donutí, nebo která by způsobovala to, která by mohla zabránit uveřejnění různých informací. A to se samozřejmě jako týká i takových oboru, jako je zdravotnictví, protože to je jako jede na utajování informací. Ono utajuje informace o tom, co fakt léčí.
zabraňuje alternativě, to prostě nemůže pokračovat, jo? Takhle to jako nebude fungovat. O té sexualitě jsme mluvili. Ta devátá vlna taky podporuje energii, myšlenku globálního lidstva, jo? Kde nebude boj proti jednoho národa proti druhému. Ale zároveň teďka tuto energii té globalizace samozřejmě využívají ti američtí jestřábí, protože oni chcou globalizovaný svět, oni chcou jednu korporaci, která by byla podřízená jim. Proto chcou si podřídit to Rusko, že jo? Chcou ho dobít a chcou vyexploatovat ty suroviny. Nebude to podporovaný. Jo? Tak globální, jakoby ten globální svět by je dobrá myšlenka, ale určitě nebude fungovat tak, jak si oni představují. Budou se snažit, ale nevyjde to. Protože i kdyby byl svět globalizovaný v jednom korporátu, tak stejně se pod tou pokrývkou jakoby stane, že vyklíčí ty květy toho duchovního zlatého věku. I kdyby se jim to nakrásně na chvilku podařilo, je to zase jenom na chvilku. Nebude to fungovat. Proto, že čím dál tím víc lidí bude z vlastního rozhodnutí chtít vibrovat v souladu s tou devátou vlnou, protože jinak se jim nebude dařit v tom životě. Jo? Každý, kdo bude chtít, aby fungoval a aby jel, tak bude muset se zrezonovat, sladit s tou devátou vlnou. Jenom nesmíme jakoby reagovat nebo naletět na manipulace těch, kdo se toho snaží využít. Je zajímavý, když jsem o tom hodně uvažovala, že s tou devátou vlnou ladí, je pěkně v souladu, to si zase jako musím vníst tu svou trošku, že je úplně úžasně v souladu ta vědecká nauka, jak ji učí pan Kozák. Jak to má na svět. To je úplně prostě jako ono. Jo? Když my si svobodně vybereme tu dharmu a budeme žít podle ní, tak jsme totálně v souladu s devátou vlnou. Úplně. Jo? Vůbec tam není žádný nějaký nic, co bych proti tomu mohla jakoby namítnout. Když to tak studuju nebo studovala jsem, tak věřím a ještě teďka věřím ještě víc tomu, že to tu védskou kulturu, to védské křesťanství, že to je prostě věc Bohu, která semka přišla prostě od někud zhora, protože jinak si to nedovedu vysvětlit. Ta je už vlastně hotová věc, hotová velká věda, jo, to je přesně ono. Takže toto je jako člověk, který vibruje totálně na deváté vlně a stejně tak ta nauka. Takže k tomu. Tak to je k tomu Kalemanovi. Kdyby se chtěl někdo zeptat, tak to je vlastně ten můj příspěvek právě jako k tomu, no, tady k té deváté vlně. Takže aby byly ty informace o té šesté vlně, sedmé vlně, osmé vlně stvoření a o té deváté vlně a aby si lidi dovedli vysvětlit, proč ti lidi tak blbnou, jo. Takže já si myslím, že už je to jasný, že je to pochopitelný. Já to potom sepíšu, dáme to ještě do nějakého článku. A můžeme se vrhnout na ty další energie. Pojďme na to, ty si napij se čajíku, já bych ráda řekla, že jsme právě překročili hranici 500 diváků, což je velice pozitivní. Tak to mě těší. Z toho máme radost, naše teda nejvyšší číslo bylo, myslím, 750 s panem Zelenkou, což je tedy člověk, který je velmi sledovaný a tohleto vysílání, jak se zdá, je taky velmi přínosné, protože já jsem zjistila v dnešní době totiž na našem kanálu jede opravdu jenom to, co je plně autentický. A když není a jsou tam různý bloky a takový všelijaký zvláštní modely, jakmile jsou tam nějaké podivnosti v tom člověku, třeba v tom terapeutovi nebo v tom člověku, který s náma vysílá, tak ty lidi se na to nekoukají. Prostě naši diváci jsou opravdu velice uvědomělí a nelze už jim v dnešní době jakoby spát nějaký blbosti. Jo. Takže já se mám radost velkou. A jinak tady lidé píšou, že z těch fotek z toho filmu mají velký husinu a že to je podprahová programace. Takže přesně tak. A jinak tady mnoho lidí tady psalo, kdo všechno jsou ještírci, takže tady je takový seznam. Kiska, Soroš, Kalousek, Drahoš, no všichni, ale možná, že to nejsou reptíci, jsou to jenom blbci. Tak. Podpindosníci, jak říká. Tak čemu se teď budeme věnovat dále? Jaké? No jednak já jsem moc potěšená, že je tady tolik lidí. Já jsem měla obavy, že to bude nudný zase a že
že to třeba nebude tak srozumitelný, ale jako věřím tomu, že si to lidi najdou, že si, jako je to hrozně užitečný si přečíst toho Kalemana. A je to teďka, jak už to běží a už si to můžeme jako zkontrolovat, že všechno to, co on v tom roce 2004 napsal, nebo dřív ještě, že to všechno jako jo, je to tady, my si to můžeme ochytat. Ty lidi fakt blbnou a někteří lidi opravdu jedou, jako jo, někteří lidi opravdu otvírají to srdce. Objevily se nové věci, nové nauky, Slovani jedou, jo, prostě jako všechno tu je, prostě katolická církev se rozpadá, no neuvěřitelný. Takže teďka se to čte daleko líp, jak předtím, když jsem to četla, tak jsem tomu fakt jako skoro nerozuměla. A teďka mě kolikrát říkají lidi, když jim říkám horoskopy a co bude do budoucnosti, nebo jim to napíšu, že tomu vůbec nerozumijou a potom za rok mě řeknou, no tak už jsem to pochopil, co jsi tam psala, nebo pochopila. A to je přesně ono, jo? Že až jako zpětně, až se na to díváme zpětně, když už se to děje, tak pak teprve pochopíme, co ten člověk měl vlastně na mysli. Další energie. Energie je úplně hrozně, určitě hrozně moc, o kterých mluví spousta lidí, třeba pan Zelenka nebo pan Chvátal, všechno možný, jako já si myslím, že tak, jak je ta Pálešová angelologie, tak Kalemanova teorie majského kalendáře, tak můžou být vedle sebe, tak je spoustu různých energií, které fungují vedle sebe. Tak třeba pan Zelenka mluví o nějakých energiích, které vnímá, vnímám je i já, protože jako když to jede, tak mě tak prostě bolí srdíčko na prsách a jako mám pocit, jak kdyby se mě to chtělo všechno roztáhnout nějak, jo. Takže fungují ty energie a jedou vedle sebe, prostě jak je jaderná energie, tak elektrická energie a mikrovlny a tak a tohle a tohle. Takže je jich hodně. Já jsem se bavila teď o majském kalendáři a jenom se chci zmínit o tom hnědým trpaslíkovi. To je teda jako, to mě teda zaujalo, i když jsem to teda chtěla teďka říct jenom tak jako zběžně, protože jsem, jako ty informace moje jsou hodně kusí o tom, jo, takže v podstatě tak co to můžu říct, že je to nějaký určitý těleso, které mělo být druhým sluncem naší sluneční soustavě, protože je strašně málo slunečních soustav, skoro žádný, které mají jenom jedno slunce. Že mají jako spoustu, jich mají dvě slunce. Takže ten hnědý trpaslík, jakože jako by měl být to druhý slunce, má nesmírně obrovskou dobu oběhu, nějakých, já nevím, 26 až 30 tisíc. Já to fakt přesně nevím, protože si ty čísla nepamatuju, už jsem to nestihla dohledat. Ale za dva roky by se měl objevit ve velice těsné blízkosti Země. Bude hodně blízko, hodně těsně prolítat kolem. A v podstatě je to těleso, který vysílá mikrovlny. Jo? Není to jako nějakou standardní gravitační jako energii, ale vysílá nějaký mikrovlny. A když doběhne nebo dojede do blízkosti slunce, tak zčervená, měl by zčervenat. A vydává určitý typ energie. Zase nějak, měl by ten účinek těch energií budou samozřejmě slapové síly, zemětřesení, výbuchy sopek a tak dál. Ale co on by měl hlavně dělat, takže zase zesílovat to, co my vysíláme. Jo? To znamená, jako my něco vysíláme, nějakou energii, každý z nás něco vyzařuje a ten hnědej trpaslík to zesílí a vrátí to zase k nám zpátky. Takže když my budeme vysílat negativní myšlenky nebo negativní energie nebo negativní vyzařování, tak nám se to zase takhle zpátky vrátí. To znamená, že my už bychom měli být tak uvědomělí a tak osvícení už tou devátou vlnou, že bychom měli vysílat to, co chceme, aby se k nám vrátilo, zesílený zpátky. Jo? Takže pozor na to. Bacha na to, ale jak říkám, těch informací o tom hnědým trpaslíkovi nemám zase to tolik. Jo? Skoro málo kdo je má a budu ráda, když někdo se objeví, kdo udělá kolem toho nějaký pořád podrobnější. No a ještě jsem se podívala na tu energii, teď, co se děje teď, jo. Proč máme takové demonstrace, proč jsou zneužití ty školáci, jestli to má nějakou oporu v horoskopu. No a protože spoustu astrologů dělá různý předpovědi nebo různý posouzení, různý analýzy,
tak jak já jsem si říkala, no tak to já už nebudu nosit zase sovy do Atén, jak se říká, jo, nebo dřevo do lesa, protože už jich je hodně. A napadlo mě se podívat na Lilit. Jenom na Lilit. A nás pan Turnovský v astrologii učil, že bychom neměli jako astrologové posuzovat ty planety jakoby jednotlivě, dívat se na ně jako v tomto okamžiku, ale že se musíme dívat na celý cyklus. To znamená, že i v těch horoskopech, i v těch transitech nebo v solárech a tak dál, my bereme v úvahu cyklus, kdy nějaký dva objekty kosmické, nějaké dvě planety mají v tom horoskopu konjunkci a potom běhají, to se nikdy nezastaví, že ty planety a běhají kolem horoskopu a každá planeta má jinou rychlost. No a tak jsem se podívala, nevím proč, ale zase to byla taková rychlá, prostě to byl záblesk. Jo, to bylo 5 minut před vysíláním, tak jsem se podívala na cyklus Neptun a Lilith, protože Neptun je dneska v přesném sextilu s Neptunem. Tak jsem se podívala na začátek toho cyklu, na začátek, kdy byl Neptun a Lilith z našeho pohledu, z pohledu Země, kdy byli v konjunkci. A bylo to v roce, někdy v červnu, v roce 2010 na, já bych to řekla, bylo to na 29. stupni vodnáře. Jo? A ten 29. stupeň, každý stupeň má nějaký svůj sabiánský symbol. A já teda přednesu ten symbol, který byl při té konjunkci Lilith a Neptuna na vodnáři, ve vodnáři na 29. stupňu. A potom přečtu, na jakých stupních je teď. To je neuvěřitelný. Jo. Takže motýl líhnoucí, to je těch 2010. Jo. Motýl líhnoucí se z kukly. Klíčová myšlenka, schopnost vnitřně proměnit charakter vlastního vědomí tím, že radikálně změníme strukturální modely každodenního života a typy vztahů, do nich vstupujeme. To znamená, je to hledání nové identity, je to změna života, je to hledání toho života, který nám vyhovuje, ale i typy vztahů, do nich vstupujeme. To znamená, že my si od té doby jsme si začali vybírat lidi, s kterými se budeme kamarádit, s kterými ne, kdo nám vyhovuje, s kým můžeme být ve vztahu. To byl ten 2010. Jo? Je to proces metamorfózy. Tehdy začal předtím, než vstoupil ještě Neptun do ryb, než začalo to imigrační šilenství a to šilenství toho klamu a mamu, v kterým se teď nacházíme, tak byl Neptun ve vodnáři v konjunkci s touto Lilith na stupni, kde hledáme, nebo kde jsme se mohli dovědět, že následující období následujícího cyklu bude o hledání nové identity nás sebe samých. Jo? A metamorfóza, vlastně motýl, housenka, když se líhne z kuklí, že jo, se proměňuje na motýla, tak z té housenky ani z té kukly nezbyde vůbec nic a na světě je krásný motýl. Takže ty identity, které jsme tenkrát měli, byly určeny k určitému, byly to zdroje pro tu naši proměnu a byly to zdroje pro to, čím jsme dnes, jo, čím se stáváme dnes, čím jsme se měli stát. Na tomto stupni je tato změna individuální a mentální a měla by být nazírána na pozadí lidstva jako celku. Symbol odhaluje potenciální schopnost každé lidské bytosti účastnit se vyšší oblasti evoluce poté, co se vymaní z kritického stavu přechodu. Takže my jsme prožívali, nebo prostě ten Neptun s tou Lilith, která víme, že má velkou sílu, tak vymezoval určitý kritický období našeho přechodu z larví na motýla. A pak uplynulo teda 8 let a my, jo, ještě to tady dočtu, na tomto čtvrtém stupni 66. podcyklu je klíčovým slovem metamorfóza. V duchovním slova smyslu to znamená iniciace, vstup do vyšších oblastí vědomé existence a připojení se k posvátnému společenství. U toho Rudiára, z kterého čtu, to společenství, on tím myslí vyšší bytosti. A to ještě jsem nezapomněla jsem říct u toho Kalemana, že on u té deváté vlny, když popisuje tu jejich charakteristiku, tak on tam často zmiňuje, že vlastně jako v té době, kdy
bude aktivovaná ta devátá vlna, což psal v tom roce 2004, teda několik let předtím, že bychom se měli už jako kdyby jako dostat do kontaktu s vyššíma bytostma, s bohama, nebo s bohy, nebo třeba s mimozemšťanama. Ale já jako tím myslím, já vlastně tím společenstvím, jako on myslí, že to jsou určitý duchovní vyšší bytosti, kterým já říkám bohové. A v těch védách, to je zajímavé, to se ještě teda k tomu trošinku vrátím, v těch védách pan Kozák někde v těch svých přednáškách má, že starý védský společenství měli liturgii toho typu, že zpívali a vyspívávali vlastně skrze ten svůj zpěv kontakt s bohy. A tím zpěvem oni ty bohy jakoby podporovali a ti bohové jim potom vraceli tu jejich podporu v té energii, ale i jako se s nima kontaktovali a mohli s nima mluvit. Takže ten Neptun Lilith nám vymezují tehdy, jakoby ukazovali budoucnost kritického přechodového období, který by mělo vyústit v to, že my budeme schopni se bavit s bohy. A teďka přečtu symboly, které patří k těmto pár dnům. A to je Neptun v rybách. Důstojník dává instrukce svým mužům před simulovaným útokem pod ostrou palbou. Klíčová myšlenka, to je současnost. Jo. Každému složitému a ve své podstatě nebezpečnému společenskému rituálu, v němž je zjevně či skrytě užita síla, musí předcházet důkladný nácvik. Takže to je jak ke dnešku. Protože to, co se teďka děje, to, co vidíme v ulicích, tak tomu určitě předcházel důkladný nácvik, určitě tomu předcházela důkladná organizace. Stálo to spoustu peněz a v podstatě je to o boji. Jo? Je to o boji, který vede určitá skupina lidí proti jiné skupině lidí za účelem zabránění třeba v transformaci nebo v naplnění nějakého kosmického programu nebo kosmického evolučního plánu. Protože ty síly, o kterých se bavíme, prostě nechtějí, aby se to stalo, aby se ta devátá vlna projevila v té realitě. Prostě proto, že se ty hierarchie zhroutí a oni přijdou o moc. A teď se podíváme na stupeň, takže toto byl stupeň ryb, 15 stupňů, a teď se podíváme na stupeň, na kterým je právě dnes a teď pár dní před a pár dní potom Lilith. A je to 15. stupeň, jo, dětské oddělení nemocnice, všude je plno hraček, to musíme brát jako metaforu. Klíčová myšlenka, zodpovědnost společnosti za zajištění blahobytu a celkového zdraví nové generace. Společensko-kulturní proces musí brát ohled jak na budoucnost, tak na minulost. Vytvořil podmínky, jež by mohly ublížit dětem, které jednou budou jeho pokračovateli, a musí se snažit tyto negativní zásahy napravovat láskou, stejně jako fyzickou péči. V osobním životě by měl jedinec velmi pečovat o zachování svěží intuice a snění o věcech budoucích. Bývají to křehké pochody, a tlaky každodenního života je většinou snadno křiví a ničí. No, takže tady to máme, to je ta naše péče o naši novou generaci, která je teďka v ulicích, že jsou prostě zneužití a nejhorší je, já se mě to strašně jako rozčiluje, jo? Ale je to tady, jo? Je to v knižce Astrologická mandala, vydal Pudoris. Jak oni jako se neštítí zneužívat tu mladou generaci lidí, kteří by měli si hrát, jo, měli chodit na rande, měli by sportovat, měli by si číst, měli by se chystat na povolání a oni je vyženou do ulic. A vlastně, co oni dělají ti, co to všechno organizují? Oni v podstatě přenáší na ty děti karmu svou, oni na ně přenáší svou zodpovědnost a přenáší na ně i viny. Jo? Vlastně to je zase jako asi příčina něčeho, co bude mít nějaký dopad. A jak to dělají? Dělají to neuvěřitelně, chaoticky, ušmouraně, špinavě. Takže jako oni demonstrují, vlastně v podstatě nevíjou za co. Demonstruje se teď každý den za něco, mají v tom už chaos, my všichni už to vlastně jako víme, jak to probíhá, jo. Víme skoro všichni, kde je pravda.
A taky víme, že se to samozřejmě zase rozpadne, jo? Ale každému tomu dětskovi jednotlivému, který zmanipulujou, každý zneužijou, každému ubližijou. A ty to víš, já to vím, každý to a mnoho lidí z nás, co to tady posloucháme, ví, jak zneužití, jaký dělá peklo v tom energetickém těle toho dítěte. A to může být zneužití někde doma, může to být zneužití ve škole, ale i toto je taky zneužití toho dítěte a budou to mít v sobě. A až zjistí, jak byli zmanipulovaní, tak budou mít ještě pocity viny a budou se tlouct do hlavy. Jo. Toto je hrozný. To jim teda jako... Ale víš co, ono to takhle bylo vždycky. Jo? Vždycky se ty mladí zneužívali, já si pamatuju vlastně v 89. to byl taky řízený převrat. To rozhodně nebylo, že jako to přišlo samovolně, jo? V žádném případě. Ty elity se prostě domluvili a pustili to, jinak by je tady seřezali, jak žito nás, čo? A vůbec by to neřešili, jako že by pustili svoji moc. No. Prostě židozednáři si to domluvili, že už to takhle dál nejde a že potřeba vydělávat prachy i na východě a pustili to. Ale jako nás taky zmanipulovali, že jo, a taky jako stejně jako jsme museli na 1. máje chodit, jo, tak potom najednou jako začali chodit studenti a ty zaplňovali ty prostranství, jako jo. A teď se děje úplně to samý. Akorát, že tady je trošku problém ten, že je velká roztříštěnost. Že to není tak jeden proti druhýmu. Je to tak, že je tam hodně těch zájmových skupin a ty lidi fakt nevědí, k čemu se jakoby připodobnit. A hlavně oni jsou strašně naivní. Teď jsme byli taky takový, jo. Byli jsme naivní, chtěli jsme chodit na to rande a rozhodně nás nezajímal, že tenhle ten svět je hrozný. Jo, jo. Tohle je taky to téma, o kterém jsme chtěli mluvit, že ti vlastně chodí do poradny lidi, kteří se nejsou schopní s tím smířit. A vlastně i ten hezký příběh, jak si o té mladé holčině, která prostě tohle nedokáže jako zkousnout. Že? Prostě ty mladí lidi, když jim tuhle tu pravdu řekneme, že je čeká život, takovýmhle svinstvu, tak to nechtějí přijímat, protože to pro ně strašně bolestivý samozřejmě, že? A neumějí si s tím poradit, teď jsou to ještě na půl děti, my jsme byli stejný, jo. V podstatě třeba jeden z našich národních hrdinů je Palach, že jo. A to byl vlastně taky student, že jo. A prostě udělal takovejhle čin, ale jakoby víceméně ničemu to nepomohlo, jo? Jenom si vzal život. Jo? Je to docela hrozný. Jinak bych chtěla říct tady, že se držíme opravdu stále nad 500 diváky, i když hodina poknou je 9:30, tak to je docela v pohodě. A chtěla jsem také poděkovat divákům, že nám poslali už během přenosu nějaké drobné peníze na podporu naší neziskové organizace Příznaky transformace. Už mi tady přišel e-mail z banky, že nám někdo poslal nějakou korunu, takže moc děkujeme, protože penízky se budou hodit, aby jsme měli na festivaly propagační materiály, které nutně potřebujeme. Takže děkujeme. A jinak tedy můžeš pokračovat. Já jsem ti do toho vstoupila, ale já myslím, že je dobrý, když si chviličku zase odpočineš, napiješ se a můžeš zase pokračovat. Aha, tady někdo píše, přátelé, jo, tady je napsáno, bylo to i v 68. roce, nic nového. Podle mě v dnešní době je problém, a velmi úsila stojí hledání pravdy, kdo je světlý a kdo temný. No, oni se maskujou. Jo? A řekněme si to upřímně. Můžeme o někom říct, ten je stoprocentně světlej, o mně. Těžko. Prostě, jo, nemůžu to říct ani sama o sobě, nemůžu to říct vůbec o někom, protože každý má nějaký procenta. A jinak dobře o tom mluví pan Zelenka, protože on poměřuje člověka úrovní jeho srdeční čakry. Jo, jak má otevřenou a funkční srdeční čakru, tak podle toho posuzuje jakoby světlost toho člověka. Abych se k tomu docela přikláněla. Jo. No, takže povídej dál, je tady spousta reakcí, ale když tak se na ně podíváme ke konci pořadu. No, tak já bych teďka mluvila o těch terapeutických případech a o tom, co se děje a co jsem jako kdyby jako vyzkoumala jako korelaci mezi tím majským kalendářem a mezi těma terapeutickýma případama. Protože přesně tak, jako jo, my když ten západ vybudoval určitý typ civilizace na tom myšlení, jo, jak ten Descartes řekl, myslím tedy sem, jo, což je ale jako chybná, vlastně v podstatě chybná logika, jo, je to jako kdybychom řekli trávím tedy sem, jo, protože jako myšlení je funkcí mozku, je to jako sice nějaká lepší funkce, než
než trávení, ale my biodynamici víme, že trávení je dohodně sofistikovaná záležitost a že i střeva mají svůj vlastní mozek, jo, a dokážou trávit emoce a traumata a tak. To je na dlouhý povídání, jo, ale nemůžeme říct trávím tedy sem, nebo běhám tedy sem. Jo? Ale Descartes řekl, myslím tedy sem, a tím definoval západní civilizaci jako racionální konstrukt. Ten se zbořil, ale ten západ zapomněl v tom opojení tou myslí, v tou utilitární myslí, že je to v podstatě jako jedno, když někoho zabiju, okradu ho, vezmu mu pole, vezmu mu zlato, vybiju mu buvoli nebo muflony nebo co, jo, donutím ho k smrti hladem, abych mohl tam vést železnici přes Ameriku. Jo. Je to prostě, pro ně to bylo v pořádku, protože si racionálně člověk jako zdůvodní cokoliv, že jo. Ale ten západ zapomněl na duchovní aspekt a jestliže ta kosmická mysl západu odebrala ten úhelní kámen, tu racionální mysl, tak chce, aby ta mysl byla nahrazena něčím smysluplnějším, protože ta mysl není všechno. A když my odebereme tomu dejme tomu člověku nebo tomu organismu tu racionální mysl, tak přirozeně vystoupí určitá, bych řekla, přirozená spiritualita. Pokud jí ten člověk má v sobě aspoň ještě jakoby vzpomínku na tu spiritualitu. Takže ta kosmická mysl chce, aby mychom na západě tady vlastně rozvinuli ten kontakt s tím božstvím, abychom zase se navrátili k té přirozené spiritualitě, což jsou v Americe třeba indiáni. No a abychom posílili to svoje srdce, jo? A západu, když odebral se rozum, nebo teda jako oslabil, tak jim, jako kdyby těm, o kterých se bavíme, že šílijou a že bláznijou, tak jim nic už nezbylo. Ale vlastně jako my, třeba my tady Slovani, nebo my tady v této fázi, my víme, že zdravý selský rozum není jenom rácio, ale je to soulad cítění, soulad zkušeností a soulad nějakého jako intuice, jo? Takže cít, myšlení, srdce, intuice, to je vlastně selský rozum. Ten my máme. My ho máme furt zachovaný. A kdyby ten západ měl ty ctnosti, kdyby budoval si v sobě i v době, kdy měl rozum, ještě kdy ta racio tam jako byla ta síla toho kosmu jako v zádech, tak oni, kdyby si budovali étos, mravnost a to srdce a tu úctu, čestnost a tak dál a spiritualitu, tak by se jim až tak toho moc nestalo. Jo? Ale ten západ krachuje proto, protože oni si to jako neudrželi. A ta mysl tím, že se oslabila, se stala zvrácená. Takže ti, kdo nemají tu přirozenou spiritualitu, nemají otevřený to srdce, tak se tou zvrácenosti té mysli staly viditelnýma. Jo? My to prostě vidíme. A proto my teda musíme rozvíjet tu spiritualitu, telepatii, tu schopnosti, intuici, abychom jako okamžitě bez přemýšlení věděli, co a jak. Jo? Takže kdo slyšel o Slovensku a napadl ho hnedka první Soroš a jeho parta, tak je v souladu s devátou vlnou, protože má dobrou intuici. Jo? No, je jasný, jakože ani nám to nemusí nikdo říkat. Ale ta... Samozřejmě ta elita to chce zabránit tomu, jo, ten proces transformace zastavit, ale ten bude teda pokračovat. Co se ale stalo? Západ díky právě tomu typu myslí nedokázal dát tomu svému obyvatelstvu, kromě materiálního zabezpečení a blahobytu, nedokázal dát štěstí. Jako na to my lidi na tom západě jsme čím dál nemocnější, a to duševně. A západ vyvinul úžasnou, obrovskou oblast psychologie a psychoterapie, ale je to vyvinula západní typ. Jo? Ta západní mysl vyvinula určitou západní variantu té psychologie a chce, aby to nesmírné množství těch neurotických a nešťastných a nemocných lidí, kterým prostě jako je něco a hledají pomoc u těch psychologů a psychoterapeutů, tak oni chtějí to řešit zase pomocí té západní mysli, jo, té západní psychologie a psychoterapie,
a nedej bože psychiatrie, když jim cpou léky. No a toto je jako to další téma. Ono jako mnoho těch oborů je strašně dobrých, ale převážná většina je jich mentálních, jo? Třeba psychoanalýza, jo? Pracuje jenom na úrovni hlavy. Ale jako samozřejmě, jako, jak jsem říkala v tom, která to byla ta vlna, ta osmá vlna přinesla mnoho těch tělových terapií, jo? Kdy se propojuje to tělo, duše, duch a jsou daleko účinnější, účinkují daleko líp. Různé terapie hlubiny, že jo, ty regresivní a tak dál. Ale začalo se ukazovat, a to se začalo ukazovat právě teďka, jo, v téhle té době. A to je zajímavé, jako nejvíc to ukazuje to období od toho září, jako vždycky, když je ta noc té osmé vlny, jo, když je to pod tou, že ti duchovní učitelé těch technik, které se rozšířily v té osmé vlně stvoření, teda po roce 99, oni si rozvinuli schopnosti konstelační, astrologicky, léčitelský, psychoterapeuticky, léčí energii, léčí uváděním do minulých životů, jo, všelijaký spirituální techniky, je jich strašně moc. Ti lidi mají třeba dobrou intuici, dobrý napojení, jako jo, velice učí ty techniky, učí meditace, mluví o jednotě, o tom neduálním myšlení a přijetí a nevylučování a teď selhávají. Najednou selhávají na tom Rusku a na tom Zemanovi. Jo? Já jsem už kdesi napsala, že až si budu já vybírat dalšího supervizora, protože ten minulej byl plnej nenávisti vůči Zemanovi, tak já si vyberu terapeuta nebo supervizora takového, který bude podobnej i světonázorem jako se mnou, jo? Který bude podobnej mně. Řeknu prostě Rusko a Zemán a podle toho, jak se zachová ten člověk, tak pak jako ho si jakoby nechám nebo ne. Jo? Protože já při své práci supervizora jako je to pro mě dobrá věc. Jo? Nemůžu, je to, aby ten člověk, aby to ego jako moc nerostlo. Že? Jako ten člověk, jako když nemá supervizora, který by ho trošičku jako vydržel při zemi, tak jako může někde jako ujet. Jo? Ale jako nemůžu. Myslím, že právě on s tebou nemůže rezonovat, pokud má tyhle názory, protože je to zablokovaný člověk a není schopnej vidět pravdu a realitu, jak to skutečně je. Jo. Já jsem taky viděla ten rozhovor s tím Putinem, kde vlastně člověk z BBC mu hodil otázku, proč on jako zbrojí a proč je tak hrozně zlej tady na západ. Jo. A on s naprostým klidem mu řekl, já vůbec nezbrojím. Vy jste anektovali tohle, vy jste anektovali tohle, USA anektovala tohle, já vůbec nikam jako nevpadávám, já vůbec nikam nelezu, my jsme v pohodě tady v Rusku a nic neděláme, jo. A vlastně vyjmenoval jim tam všechno to, co USA vlastně udělalo, aby je provokovalo, víceméně, jednalo se tam taky o nějaké lety, tam zpátky nějakýma průzkumnýma jakoby letadlama a on říká, ale oni to dělají pořád, akorát mnohem víc než my, akorát my jsme ratifikovali určitý smlouvy, dodržovali jsme je, USA je nedodržovalo a my jsme to nechávali v klidu a teď jsme ty průzkumný lety obnovili, no po několika letech USA to stejně dělá, prostě a vy přibližujete neustále svoje základny i jaderný sila blíž k Rusku po Evropě. My ne. My jsme tam, kde jsme. My nikam naše jakoby základny nestěhujeme. Takže je takovým způsobem utřel, že prostě kdo si tady myslí, jako že je proruskej nebo je prostě proamerickej, jako buďme hlavně Češi. Jako jo. Ale samozřejmě, když tohle člověk vidí, navíc samozřejmě Rusové jsou Slovani, že jo? Pořád jako bychom měli být rozumní tady v tomhle tom, jo? Že jo, ty Germáni, Slovani, to není úplně prostě je jako stejný národ, jo. Už když se vezme ten jazyk, ta němčina, jak je tvrdý strašně, to se musí, ten jazyk vždycky zobrazuje ten národ. No. Když si to pustíte, to je strašidelná řeč úplně. No. Povídej dál, nebudu tě. Jo, jo.
Je to tak, no a tak teďka jako tady jsem začala asi uvědomovat, že něco tady selhává a že se ke mně začínají hodně jako stahovat lidi, právě kteří mají špatné zkušenosti tady s těmato terapeutama, jo. Takže jsem si říkala, jakmile jako někdo bude mít jiný názor, jo, a bude jako něco říkat o ruské agresi a o tom, jak je Zeman jako psychopat a tak dál, tak s takovým já už jakoby nechci spolupracovat. Jo, ale jako furt jsem nevěděla proč, jenom jsem si to tak rozhodla, jenom jsem si to tak řekla, že až budu hledat terapeuta, tak musí mít určitý parametry. Protože tam něco prostě furt mě tam neštimovalo. Jako kdyby to oslabení té myslící funkce jakoby způsobilo, že se tito terapeuti, o kterých mluvím, jo, já nevím, teď nevím, jestli jsem to říkala už tady v tom vysílání, že třeba jako přijde člověk na konstelace do výcviku a teď najednou ten konstelář vytvoří jakoby takovou atmosféru, že musíme volit Drahoše, Zeman je psychopat, Rusko je agresor a teďka jako ty, když v těch konstelacích řekneš, že teda ne, že ty si to nemyslíš a volíš Zemana a ještě se tam objeví jako třeba tři další lidi podobní, anebo můžou tam být i jako člověci, který nejsou ani ryba, ani rak, jo? Že jako ani jeden pro ně není, ještě nechápou takovej ten princip, že jako toho menšího zla, jo? Že neví, že to zlo, který by mohlo být, je tak obludný, že tomu ještě nejsou schopni uvěřit, tak nejsou jako vyloženě sluníčkáři, ale nejsou ani pro toho Okamuru, ani pro toho Zemana, teď teprve se hledají, jo? A teď najednou ten konstelář vytvoří skupinku vyloučených, ti jsou ti horší. My jsme ti lepší, protože my jsme ti, co volíme toho Drahoše a tyhle to jsou ti horší a teď jako je tam jasně se začne dít něco, co by se nemělo dít, kdy ti lepší, ti Drahošovci opovrhujou těma Zemanovcima. Neuvěřitelný, jo? A toto se děje. To se děje teď, to se předtím nedělo, ale teď se to jakoby zviditelnilo, protože terapeuti a různě ty spirituální pracovníci, kteří se nechají zmanipulovat tady tím způsobem uvažování, tak já si myslím, že mají něco v sobě chtonického a že jsou vlastně ti, kteří patří na ten západ a nerezonují ještě s devátou vlnou a rezonují jenom s tou, já nevím, šestou, sedmou, osmou, s těma nižšíma vlnama a na tu devátou vlnu se ještě nedohrabali. A ti nemůžou pomoct těm, kdo už vibrujou na té deváté vlně. A ti lidi, co vibrujou na té deváté vlně, co rezonují s tou devátou vlnou, jsou s ňou nějakým způsobem už v souladu, ale přece jenom potřebují pomoc, jo? Protože jsou ve společnosti, která jim tvrdí, že jsou blbci, která jim tvrdí, že jsou opovržení hodní, oni nemají třeba sebevědomí a potřebují třeba jenom jako říct, jako ne, nejste sami. Jo, je ještě jiný svět, je jiná nauka, než tady to, co tady máme. Je jiný Bůh, než ten krvežíznivý Jehova. Jo, jako někdy to úplně stačí tady toto. Takže toto je zajímavý fenomen. Terapeuti, kteří ještě nerezonují s devátou vlnou a je tady začíná se množit počet lidí, kteří rezonují s devátou vlnou, jo, ale nemůžou jít tady k těm terapeutům. Oni k ním můžou jít, jo, ale jenom s nějakým třeba dílčím problémem. Ale nemůžou už za nima jít, jako kdyby s problémem z tohoto světa, jo, že jako máš spoustu lidí, kteří mají deprese z toho, že žijou v nemocném světě. Oni jsou pak zjistí, že jsou zdraví, ale jako mají deprese z toho, že žijou v nemocném světě, které jim neustále dává najevo, že oni jsou špatní. A teď jdou terapeutovi, ten tam jako nadskakuje z nenávistí k Rusku a kolikrát by vzal kvér a šel prostě na to Rusko, jako jo, bojovat s tím ruským agresivním škaredým, jo. Jako nemůžeš takového člověka pak brát vážně, jo, nemůžeš ho respektovat. Tak si člověk, já jsem si říkala jako fakt, co se stalo, jo? Že najednou pro ně, pro ty lidi, pro ty terapeuty, který má člověk, jako měl být jako autority, že? Tak najednou teď i ta demokracie je pro ně jenom ten jeden názor. Jo? Jako pokud máš jiný názor, tak už nejsi demokrat, jako jo, neuvěřitelný. Takže najednou to dobrý je jenom to, co podporuje jejich pravdu. Tak já už jsem se naposlouchala tolika těch jako příběhů, jo? Už tolik těch lidí, těch, co jsou z tohohle, toho systému nešťastní
a mají problémy a teď je to, to jsou třeba problémy chudoby, jo? Že třeba člověk, který rezonuje už s tou devátou vlnou, jakoby, se dostává do konfliktu, dejme tomu s těma, co rezonují s tou šestou vlnou, takový ti, co umijou ty peníze, jako vymámit i z té jalové krávy, prostě tele, jo, jakoby lisujou ty lidi o prachy a zatím se jim to teda daří, jo. Takže i chodí, jako, nebo mám klienty i jako z tohodle jako druhu, že se nedovedou vypořádat s tou lačností a s tou hladovostí toho světa, když oni mají třeba úplně jiný smýšlení, že jo, úplně jsou úplně jiný typy. Takže je to zajímavý, že je, jako kdyby to byla nějaká nová nemoc, jako, jo, já teď chci to zdůraznit, co chci říct, jakoby teďka v tomto období, jo, tu devátou vlnu tady máme od roku 2000, od konce roku 2011, jo, plus minus, máme rok 2018, mnoho lidí už rezonuje s těma transformačníma energiema. A tito lidi narážijou na ten svět, jako na svět lží a klamu. A vlastně oni vypadají, když už jsou vlastně zdravější než ti ostatní, ale vypadají, jako by byli nemocní, protože jsou v nemocném světě. Jo, jako by ty zdravější v tom nemocném světě. Já si nemůžu pomoct, protože oni ke mně chodí, jo, jsou to úžasní lidi a vlastně stonají na to, co ten svět, který je obklopuje, na ně, jakým způsobem na ně ten svět reaguje, dělá z nich blbce, nesebevědomí třeba, jo. Jako vem si jako čistý člověk, který jde na ten film, o kterým smluvila. No to je jako z toho zvrací a teď se zjistí, že to vyhrálo Oscara. Jako rozumíš, jo? Jako já jsem ho na rozdíl od tebe viděla, takže mě to děsí ještě víc, jo. No, ale rozumím. Hlavně děsila docela jako ta erotika jako oplzlá, která úplně otevřeně jako by se ukazovala v tom filmu, který teda vyhraje Oscara. Jako ono to bylo úplně zvrácený, úchylný porno. Skoro, jo. A další věc, jo. Tady někdo psal do chatu, že přehlídka Oscarů je za zásluhy Satanovi. Jo. Jako takhle. Dřív bych se tomu asi smála, řekla bych, to snad ne, jo. Jenomže vzhledem k tomu, že můj Ondra se zabývá hodně těma iluminátama a tím satanistickým kultem vlastně v USA, tak zkoumá to jako ne nějak extrémně. Teď už to moc nedělá, protože už se nahodil jakoby na tu světlou vlnu a zjistil, že to nemá cenu říkat lidem, že má smysl jediný je probouzet v lásce a v pozitivním, jo. Ale já jsem prostě zjistila, že třeba Rihanna je normálně, jakoby vyznává Satana a klidně je schopná to i říct na veřejnosti, ale když se na ní podíváte, tam to je tak vidět. To je prostě hnusoba temná nejhoršího kalibru. A všichni, kteří takhle jako zpívají v té Americe a hodně jedou, jo, tak to jsou satanský děti. Jo. Opravdu, že jo. A tady Jana, fakt na ní je to i vidět. Jo. Takže jako myslím si, že tohle je film na objednávku v poslední křeči. Jo, ale to je takovej humáč, že prostě to jako hlavně, ať to neukazujte to dětem hlavně, jo. Protože ty všechno nasajou, jo. Prostě sex s reptiloidem. Takhle, jako ten sex tam není vidět, naštěstí. Ale ona dokonce předvádí a ukazuje tý svý kamarádce, protože ona je němá, jo, ta hlavní herečka, jakože. Tak ona tam jako předvádí, protože ta její kamarádka se jí ptá, a jak jste to jako dělali? Tak ona tam předvádí jako rukama, jak prostě. No, hele, humáč, fakt humáč, jo. Takže zvrácenost satanská úplně, nebo prostě úplně ujetá, fakt vládne Hollywoodem, jo. Tohle tímhle si už podepsali opravdu jako finální. A když se podívám na ty darmožrouty, naše umělce, jo, který vlastně všichni tyjou z české televize prachy. A proto skáčou na českých lvech, jak česká televize píská, že se bojí, že by přišli
o granty, o prachy na filmy, že jo? Tak ty se taky předvedly jako moc hezky. A viděli jste, přátelé, potom jako v tom Blesku nebo v těchto těch různých, jak je natáčeli v noci, když šli domů? Jak ožralí padali, jak je to Rudolfínům, jsou takhle ty schody, ožralí padali po držce takhle ženský chlapy jako dolů a oni je tam fotili z toho Blesku, že jo, těma nočníma foťákama, takže to je naše elita tady národa, která nám tady chce říkat, jak my se máme chovat. A myslím si, že ještě závěrem už tě nechám, protože, Heleno, ještě stále stoupáme a za chvilku budeme mít 600 diváků. Tvoje skvělé vysílání má 600 diváků, to mě baví. Tak dneska je pátek nebo sobota? Pátek. Pátek. Myslím, že to je senzační na pátek, bezvadný program. Poslední jenom řeknu věc, že někdo se vyjádřil teďka z nějakých našich politiků, nebo dokonce snad ten šéf té České televize, že lidé nejsou zralí na to, jako rozhodovat v referendu. A také nejsou zralí na to, aby zjistili, jaké výplaty mají přední moderátoři v České televizi. Že se ho někdo chtěl na to zeptat. Že nejsou na to zralí. Jo? A je to hodně vtipný a jakoby to, tento člověk bude říkat, jestli voliči tady právoplatní jsou zralí na referendum a na tyhle věci. Takže to je paráda, přátelé. To je přátelé. Úplně už jako jasný, jako o čem to je. Ale protože už existuje petice nějaká, jsem zralý na to vědět, kolik bere České televize. Takže jako zase jako český národ zareagoval svým typickým humorným způsobem. Takže jsem si říkala, že to asi podepíšu, tu petici, že jako to přežiju, když se to dozvím, kolik on bere. Po případě Moravec třeba, že? Který bere peníze velký za to, že dovede vždycky položit tu nesprávnou otázku tak, aby odvedl pozornost od hlavního tématu. Takže ten bere fakt jako zasloužený peníze. Tak jo, takže jako budeme pokračovat, jo, že chci teda říct, že jsem u mě soustředí, jako jsem si říkala, no něco mě to chce říct, jo, že mám teďka takový vlastně klienty, kteří jsou podobného názoru jako já, jo, a teď jsou přijdou vlastně nešťastní z toho, že mají tento názor a že ho nemůžou nijak změnit, že už mají třeba 40, 50, víc let, jako nemůžou se změnit. Ale když přijdou nějak, mají třeba nějaké problémy nebo rodiny, víš, jak jsou takový ta rodinná karma a tak, jo, ty traumata sdílený, ale nemůžou jakoby najít toho terapeuta, který by je pochopil, protože, a to i já jsem zažila několikrát teda, jo, ale řeknu jenom takový jako nejtypičtější příklad, že to bylo kdysi dávno, jsem měla depku z té juvenilní justice, jo, z toho odebírání dětí, byla jsem z toho špatná. A na terapii, kde jsem teda jako byla dlouhodobá terapie, takže jsem vždycky rozebírala ty témata, jako, které mě nějak jako zaměstnávaly nebo trápily. No a ta terapeutka mě řekla, takže jsem říkala, že co existuje ve světě, jo? Že prostě existuje taková věc, děti Michalákovi a tak dále, jak je to možný a jak je to možný, že my patříme k tomu světu, kde existuje tady toto a kde existuje zneužívání dětí. Kde existuje hromadný znásilňování jako dětí muslimama, jo, a policie to nevyšetřuje, aby nebyla nařčená z rasismu. No a teď ta terapeutka na mě se koukala a říkala, že to v životě neslyšela. A jak je to možný, že kde chodím na takový témata? A že to je jako není možný, že já to určitě jakoby, že ten problém neexistuje, že je jenom výplod mé jako mysli. A teď jsme pracovali jako s tou svou mou myslí, jo, která jako se jí jevila, jako že není v pořádku. A jako řešili jsme, proč já vidím takové věci a projektuju jako navenek takový hrozný obsahy, který mám v sobě. Jo. No a že jako jak se vyléčím, tak ten problém přestane existovat. Jo. Známe takový ty esoterický, jako víš co, jako, jo, čemu nevěnuješ pozornost, tak to neexistuje. Jo. A že to, co vidíme, vlastně ukazuje, co je v nás. Že? Tak se, jako jsme to zpracovali, že a tak. No jako zjistila jsem po x letech, že ten problém pořád existuje. A jak to, když já jsem v pořádku? Jako? Jak to, že teda furt jako je? No, ale asi ta terapeutka nechodí na Facebook, viď? Proto o tom nic neví. Jako. No, ale jako, rozumím, ale to je přesně ten typický příklad. Jo?
Já přijdu s problémem, chci se vyrovnávat s něčím, co v tom světě je, ale najednou jako zjišťuju, že já jsem vlastně ta špatná, že to vidím. Jo? A teď jako zpracováváme tu mou jako temnou stránku, jako jo. Dobrý, jo. Jako dobrá zkušenost. Dobrá zkušenost. Pak jsme, já jsem měla ještě těch zkušeností několik, až jsem se teda naučila tomu čelit, jo, že jsem řekla tomu terapeutovi nebo supervizorovi, no, ale to fakt existuje. To není tím, že já jsem špatná, nebo že já vidím, jako já to prostě vidím a jenom se s tím chci vyrovnat, ale to, že jako vy to nevidíte, vy o tom nic nevíte, to neznamená, že já jsem horší a vy jste ten lepší. Jako s váma to potom jako nemůžu řešit, tady toto, jo? Tak jsem jako zjistila, jo, že najednou prostě jak s těma lidma pracuju a pracuju s nima jakoby do hloubky, zjišťuju, že jsou z mýho pohledu jsou ty lidi úplně v pořádku, jsou, často mají nějaké problémy, ale dají se řešit a líp než s těma druhejma, jo, s těma lidma, co teda, když to řeknu tak, jako jasně volí toho Drahoše. A tak jsem si začala uvědomovat, že jsme se rozdělili. Že opravdu jsme se rozdělili a že je část lidí, kterým západní psychologie, západní psychoterapie, západní psychoanalýza, která vznikla v sedmé vlně toho stvoření, v podstatě nemůže pomoct, protože nemá nástroje. Osmá vlna toho stvoření by eventuálně mohla pomoct, ale nemůže, protože tyto vlny je nutí ty lidi, aby se adaptovali na ty podmínky toho světa. Jo? Aby se oni přizpůsobovali tomu světu. Abych já teda se přizpůsobila tomu světu, který je nemocnej. A až se přizpůsobím, až se mě to bude jako v pohodě s tím, tak pak budu zdravá. Jo? Takže ti lidi, kteří rezonují už nebo chytají se té deváté vlny, jsou aktivovaní a neustále naráží na ten svět kolem sebe, tak potřebují jako někoho, kdo to chápe a kdo má potřebný nástroje, potřebné metody a už se s tím vyrovnal, jo, už se s tím světem vyrovnal. Už má v sobě tu energii toho zpracování, že to jako zpracoval, že to akceptuje, ale potom tam ještě jako jedna věc. Takže jakoby toto je jedna rovina, jo, rezonujou s devátou vlnou a to ti, kdo rezonují s těma spodníma vlnama, jim můžou omezeně jenom pomoct, anebo vůbec. Ale pak ještě jsem zjistila, že existují dva typy lidí. Že my nejsme totiž všichni stejní. A mám na to jednoduchý test, který taky vyšel v té knižce. Tady ta globální mysl a počátek civilizace. Já ho zkusím najít a zkusím ho přiblížit. Jo? A ten funguje úplně naprosto jako suprově. A je to takový jednoduchý test, kdy lidi mají rozhodnout. Kurník. Tady je. Jo, já to ukážu. Tak je to vidět? Je to obraz. Trochu vejš a trochu jako. Tak, no, něco tam je. Je to test. Ještě vejš. Dobrý, no. Tak no. Na obrázku je kráva, jo, tady. A nahoře je slepice a vedle té slepice je tráva. A ten člověk, každému člověkovi řeknu, že má odpovědět na otázku, jestli se ten obrázek chce, teda ta kráva, pojí spíš s tím kohoutem, nebo slepicou, to je kohout. Jestli se ta kráva pojí s kohoutem, anebo s tou trávou. A lidi, kteří ke mně chodí s tímto typem problému, řeknou, kráva patří k trávě, protože jí žere. Jo? Ale jsou lidi, kteří odpoví, kráva patří k tomu kohoutovi. Protože jsou si podobnější. Jo, protože se dá říct, že kráva a kohout můžou být na stejném dvorku v jednom hospodářství třeba. Jo? Ty lidi, kteří volí obrázek
kráví a přidají k němu trávu, mají východní typ myšlení. A ti často, já bych řekla skoro vždycky, rezonují s devátou vlnou víc, častěji a silněji. A teďka momentálně trpí, protože najednou se probouzí a vidí ten svět, že mají ty transformační jako příznaky a tu krizi. A ti lidi, co volí tu analogii, jakože analogicky, jo, že ten kohout je podobnější té krávě, je to živý a má to nohy, tak to ty volí, tento obrázek volí ty lidi s tím západním typem myšlení, který je jako víc materialistický. To je tak úplně neuvěřitelný, jo, že já prostě valím oči. K jakému jako jednoduchému závěru pak nakonec člověk přijde, jo? Jako mě to teda jako ohromilo, jo? Jednak to zjištění s tou rezonancí, s těma vlnama a jednak, že lidi opravdu jsou jako rozdělení a že my jsme tady namíchaní z lidí, kteří mají jedni západní typ myšlení a ti většinou volí toho drahoše a lidi, kteří mají východní typ myšlení, volí krávu s trávou a zemana, jo? A ti mají častěji tu rezonanci s tou devátou vlnou. Takže my se jako i takhle jako rozdělujeme. Jako to není nic špatného, jo? Ale já si myslím a zdá se mi, že my teďka jako ve velké většině lidí poznáváme, my se vlastně poznáváme. My se vlastně poznáváme v tom, že jsme ty východní typy lidí. A že my na tom západě se nám nelíbí a my tam nemáme co dělat a my tam prostě jít nechceme. Jo? Jako pro mě to má jako velký význam, jo? Tady jako pro terapeuta to má pro mě velký význam jako v tom poznání, jak jako s kým pracovat. Jo? My jsme byli teď smíchaní tak všichni na jednom, jakoby na tom jednom jako kdyby českým dvorku a teď se jako tímto způsobem právě díky té rezonanci jako rozdělujeme, ale to neznamená, že bychom se měli jako rozdělit, ale měli bychom se poznat, kdo je kdo. A dávat se dohromady a spojovat se a tím způsobem posilovat tu rezonanci a čelit tomu vlastně tomu západnímu defetismu a tomu rozpadu. Protože my tolik nepotřebujeme ten západní typ myšlení. Nás se to tolik nebude dotýkat, jak jich. Rozumíš mě, jo? Je tomu rozumět a to mě přijde jako, že to je jako velký objev i pro pomoc těm druhým lidem a často to hrozně jako jim pomůže tady toto. Jo, takže jako ti lidi toho západního typu se jako s tím úbytkem té funkčnosti té levé hemisféry vyrovnávají hůř, kdežto lidi východního typu se s tím vyrovnávají daleko s nás, naskakují na tu rezonanci té deváté vlny a musím teda říct, že často k mému velkému úžasu by ani nepotřebovali tu psychologii a tu psychoterapii a stačilo by úplně, kdyby začali dodržovat tu dharmu, tuto védský křesťanství, nebo se věnovali prostě tomu křesťanství, tak se jim jakoby začnou rovnat ty duchovní roviny, jo? A začnou chápat ten svět, začne jim to docházet, začne jim docházet ta kvalita, dojde jim, jo, že fakt jako nejsou stejní, jak ty lidi toho západního typu. A teď jim to jakoby to dá to sebevědomí, ostrost, páteř, centrum, základnu a ty lidi se začnou jako docela jako rychleji jako vyspravovat, než když se snaží naprat se na tu západní psychologii a snaží se přizpůsobit něčemu, co jim vůbec není vlastní. To je jako neuvěřitelný. Tito lidi, ty lidi východního typu, co volí Zemana, jo, jako nesmírně citlivě reagují na třeba na tu biodynamiku, jo, na ty biodynamické metody, prostě proto, že ta biodynamika rezonuje s těma východníma jakoby oborama, jo, jakoby s čakrama, jo, s tím, jak se pracuje s tělem na tom východě. Takže ta biodynamika, i když byť by ji jako vymyslel Wilhelm Reich, který byl žít, jo, tak v podstatě uvedl do života něco, co nám jako strašně dobře prospívá. To je, no protože on se inspiroval taky těma čakrama, že jo, nebo vlastně ten jeho objev těch segmentů, které jsou v souladu s těma čakrama, je něco, co nám je užitečný. Ta práce jde s těmahle lidma hrozně rychle dopředu.
Protože když člověk spojí rezonanci s devátou vlnou plus všechny techniky té osmé vlny, sedmé vlny, šesté vlny, co se všechno naučil, tak to je takový fíčák jako kupředu, že jako já třeba ke mně fakt přijdou ty lidi jako jenom jednou třeba, jo, nebo dvakrát, jo, já nepotřebuju, aby ke mně chodili rok. Protože ta energie s nima pracuje jako úžasným způsobem. No a pro tyto lidi toho východního typu je ta naše židokřesťanská civilizace opravdu v této fázi jako k nepřežití. Gor s tím chaosem a s tím, jak ti tam jako šilijou, jo, tady ti lidi toho západního typu. A já neříkám, že je někdo lepší nebo horší, ale že je potřeba, aby jsme si uvědomili sami sebe. A kde my patříme, kde máme ten střed, kde stojíme. Protože jako ten západní chtonický svět nemá to centrum. Východní svět má centrum. Jo? My máme ten centrum v té védské kultuře, jo? Nebo v té védské duchovní cestě. Když to ten západní svět má to moře s těma reptilama a jako kde nevíš, kde seš, prostě chaos, jo? Prolínání se, jo? A nikde není žádná pořádná nějaká struktura. A v tomto moři, v tom kalném moři můžou právě ty neokoní jako nejvíc lovit ty svoje kořisti. Jo? A teďka najednou se to člověkovi tak prostě dává dohromady a myslím si, že když se poznáme, jo, a my si řekneme, no jo, tak jo, tak dobře, tak já mám ten východní typ myšlení, tak potom jako nemá cenu, abych se jako trápil s někým, s nějakým terapeutem, který jako je, furt rezonuje na tom západním typu myšlení. Jo, ten mě jako nepomůže, ale může mě pomoct poznat ten typ. Už s tím vědomím, že já vlastně patřím na východ, tak už mě může umožnit tady toto vědomí poznat ten typ toho druhého člověka, jo, a můžu se s ním bavit. Jo, to není, že bych je měla vylučovat ze svého života, ale vím, s kým se bavím a že v některých věcech fakt nebudeme asi vůbec ladit. Hlavně tam pozor na jednu věc. My jsme teďka dávali na YouTube kanál právě načtený audiočlánek pana Zelenky, který se jmenuje vlastně Kosmická hra o energii, jo. A já si právě myslím, že dneska je to docela těžký se jakoby setkávat s lidma, kteří jsou hodně, hodně na jiný vibraci, než jsem já třeba. A mě to vysiluje. Mě to vysiluje, protože já se snažím jakoby třeba těm lidem porozumět a tohle a to, jakoby ta snaha mě hodně bere energii, jo, a že vlastně dneska hodně těchto těch nevědomých lidí nebo těch lidí, kteří jsou těma temnýma entitama posunovaný, tak oni nemají tu energii vlastní a tudíž oni musí vysávat, jo. A tak jako je těžký s vědomýma lidma, který nejsou napojený na vlastní zdroj energie, je těžký prostě s nima nějakým způsobem, jako, je to tak. Jo, že takže vlastně ty, když třeba dejme tomu k tobě přijdou lidi na terapii, který jako pokulhávají tady v tom, tak musíš být hodně vdělá, aby si tu energii jim nedala, jako, že jo. Nebo, jak říká pan Zelenka, to je taky dobrý zprůtočnice, jo. A takzvaně prostě otevřít si to nasávání té vesmírné energie a tím pádem se mi to hned obnovuje, jo? Ale ne vždycky je člověk tak dělej, aby rovnou doplňoval tu energii, jo? Že ono je to těžký. Já mám třeba kamarádky, s kterýma jsem se kamarádila před 10 lety, nejlepší kamarádka, ale jako prostě já, když dneska se s ní stýkám, tak ona má v sobě obrovské množství zapouzdřeného hněvu. A já to cítím, jo? A já vlastně jí jakoby mám tendenci osvětlovat a ona ale nechce to vidět. Tudíž tam je obrovské jakoby přetlačovaná a já to dělám nevědomě, prostě kam vlezu, tak tam už prostě svítím a bohužel ty lidi to nechtějí se toho pustit, toho starého paradigmatu a to je opravdu lepší se s nima nevidět. Prostě sorry, nejde to. Už to nejde, jako jo, a mě to ani nic nedává. Jo. Takže prostě bohužel jako ale ty jako víme, se tam jsou. No. Jde o to, aby jsme to věděli. Jako, jo. Třeba my jsme se bavili teďka s panem Kozákem naposledy, já už nevím, jak na to přišla řada, nebo jak to nás to napadlo, ale jo, pan Páleš totiž jako říkal, že v té poslední přednášce na Slobodným vysílaču, že kdo, že je jako prostě není ta vědecká
ta Véda, že není nijak rasistická. Jo? Že i když jako někdo je černoch, nebo indián, nebo číňan, nebo běloch, nebo já nevím, cokoliv, jo? Nebo žít, i kdyby byl, a bude dodržovat dharmu, bude tou cestou, bude dodržovat tu liturgii a ty zvyky a ty pravidla, tak je ariec. Jo? Ta myšlenka se mně hrozně líbí. A tak jsem, a potom jsem taky byla na nějakém semináři, kde jsme se sešli jako na jednom pokoji tři velice jako příjemný ženský, kde jsme si měli co říct, což bylo úžasné, jak jsme se jako byli dány dohromady jako by zvenku, že? A tak jsme se bavili o jazyku, jak když třeba člověk, jako kdyby, já mluvím česky, mluvím částečně rusky, učila jsem se německy, anglicky, to jsem se moc nenaučila, teď se učím sanskrt. A ten sanskrt i ta ruština mě umožňuje vidět nové reality, které jsem dřív třeba neviděla. Jo? To je jak ty indiáni, kteří neznali slovo loď, neměli to ve svém jazyku a taky ani neviděli, když Kolumbus připlouval k Americe. Jo? To je takové jako známý, že? A jakmile jakoby máš potenciální jako zásobu jiného jazyka, tak vidíš i tu jinou realitu. No, a tak já jsem se ptala teda, tak jsme se bavili s panem Kozákem, to byla moje otázka, jestli, kdyby jsme dodržovali to dharmu a zachovávali ducha a poznávali ducha té duchovní školy védské, tak jestli by v nějaké generaci došlo i k opravě poškozené genetiky, jaký má, my jsme všichni nějakým způsobem geneticky už poškozeni, ať chceme nebo ne. No a on říkal, že kdyby to, i kdyby jsme se semka dostali narváno 200 tisíc černochů, jo, i muslimů, jo, ale ty jsme se na to vykašlali a začali jít tou cestou dharmy těch, kdo by chtěli, tak se v podstatě z nás za chvilku stanou opravdu jakoby zdraví lidi, kteří nemají žádný depresi, žádné nemoci, žádné poruchy, žádný rodový traumata, protože vlastně ten sanskrt s tou naukou, a možná je to i v tom slovanství, ale já to tak úplně jako nestuduju, že, nebo nevím, neměla jsem zatím čas s těma bukvicema, jo, kdo zachází a kdo se to učí a jde tou slovanskou cestou. Takže si myslím, že jsou ty nauky, které opravdu jako už nepotřebujou ty staré psychologie těch vln, těch starých, jo, té šesté, sedmé, ale že se prostě dostane jakoby jako k samočinné opravě všech těch poruch a traumat a neuroz a rodů a všeho, jo, že bychom se jako mohli bez ohledu na to, jakou má kdo barvu kůže, jako všichni uzdravit. Jo? A už aj bez třeba té psychologie. Ale je to jenom prostě taková moje idea. No. Jo, a takže ty lidi, co se snadněji nalaďují na tu devátou vlnu, tak jsou na druhou stranu jako citlivější a zranitelnější. Je to, jak jste ty říkala, jo? Že daleko víc, jakoby, já to vidím i na sobě, jo? Protože já na sobě pracuju, medituju a tak, ale když přijde nějaký průšvih a je nějaký řev, nějaký kravál někde třeba doma nebo tak nějaký to, tak já jsem daleko víc unavenější, daleko víc mě to srazí, protože tou prací jako na sobě člověk si jako kdyby zprůtučňuje tu energii, jo, a když přijde nějaká destruktivní, tak je ten člověk jako fakt jako unavenější a víc na něj působí i ta negativní energie. Tak musí dávat pozor, kde chodí, s kým se stýká, s kým se baví, jo, do jakého prostředí chodí pracovat, jo, jaký to má doma, jo, a tak, protože musí už jakoby vzít v úvahu, že když půjde tam do té společnosti a tam do té hospody třeba, nebo tam na ten film, že mu prostě bude blbě. A nebo když se bude hádat tam s těma lidma, takže potom bude dva dny z toho ležet v posteli, že? Protože z nich něco chytí, nějakou blbou energii. No. No, takže ti lidi zachycení v té západní jako myslí, musí o tu mysl, teď je to jako trošku podstaveček, že musí o tu mysl přijít, aby měli vůbec tu možnost se nějak na tu rezonanci nalaďovat. To je obrovský dar toho vesmíru. Dobrý, tak jo, tak tato jako racionální mysl té levé hemisféry oslabuje, ale my máme možnost se teda začít nalaďovat na tu devátou vlnu, pokud o ní víme, že jo, a využívat té přirozené spirituality. Jo, tak to je takový můj asi jako prostě závěr, jo? Neznamená to, že máme se naštvat na ně, když jako mají prostě úplně jiný smyšlení, že neznamená to, že třeba člověk, když má nouzi, jo, má nějakou ataku panickou, že nemá vyhledat toho západního
psychologa, jo, nebo psychoterapeuta, ano, všechno jako jo, ale udělat si to v sobě tak, otevřít mu nějakou určitou prostoru, nějaký dveře, probrat to s ním, řešit to s ním, jít k tomu doktorovi nebo tam k tomu doktorovi, ale neotvírat mu tu svoji komoru, tu důležitou komorku toho srdce, protože vím, že mě může jako zranit nebo ublížit. Jo, ale jako může mě v něčem nějakým způsobem dílčím pomoct. Když mě bude bolet zub, nebudu k nějakému brahmanovi nebo knězovi, protože vím, že mě v tu chvíli nepomůže, že jo, tak jdu k zubařovi. A stejně tak je to i s tou psychologií nebo psychoterapií. Když jde o něco, co je mě bytostně blízký a ve mně jako důležitý pro mě, tak budu asi hledat někoho, kdo mě bude rozumět a už rezonuje s tou devátou vlnou. Pokud to není tak závažný, můžu jít klidně na konstelace k někomu, o kom vím, že volil Drahoše, jako když to přeženu, ale jako už budu vědět, že se mu nemůžu otevřít úplně. Tak. Souhlasím plně, samozřejmě je to tak. Já si myslím, že co nás nejvíc sráží, je rezistence. Že jsme v odporu vůči něčemu. Jo, například třeba moje máma mi včera hystericky volala, že se koukala na Jilkovou, jo, v televizi, a že tam říkali, že zubaře tady dělají lidi z ciziny, třeba Ukrajinci, kteří nemají vůbec licenci. A byla úplně z toho hysterická. A já jsem mi říkala, mami, ty máš zubařku? A ona, mám, ale prostě co ty ostatní? A já jsem říkala, přestaň řešit světabol. Nemůžeš to řešit. Neřeš to, ty máš zubařku, my máme zubařku prověřenou. Neřeš národní problémy, připravuje tě to o energii. A teď tam bylo krásně vidět, jo, jak tyhle důchodci, který se bojejí vlastně, protože si připadají bezbraní, jo, že už nemají tu sílu, aby bojovali s tím systémem, tak tyhle pořady vysílková, tyhle emocionální pořady, které jsou přímo cílený na to, aby vyvolávaly extrémní emoce, tak ty jsou přesně na tyhle důchodce, z kterých pak vysajou energie ty temné entity a ty se nažerou, jo? A ten důchodce pak ho klepne pepka třeba, jo? Takže jako moje máma byla úplně tak hysterická, jako to jsem jí neviděla takhle, protože ona je zdravotnice, jo? A pamatuje si za komunistů, jak tady vždycky prostě fungoval ten zdravotní systém. A teďka je to chaos totální, jako jo, a vydělávání na lidech, jo. Že prostě pro ní je to bytostně katastrofa, jo. A prostě tady tohleto, a teďka, a to je jedno, jestli je to o zubařích, nebo o čem jsou tyhle pořady. A já říkám, mami, ale všude jsou zločinci, někdo, kdo tě chce vojebat, to je v každém národě kdekoliv, ale je to promile. Není to každý druhý, pro boha, soustředuj se na to pozitivno. Tak jsem jí pozvolna těma vlastně argumentama dokopala k tomu, že se uklidnila a řekla jsem jí, dávej si pozor, a to je vzkaz, přátelé, pro vás taky. Dávejte si pozor, zejména teď, v těch těžkých energiích, které teďka jsou a budou ještě příští týden, zřejmě přijde další solární bouře, ještě silnější, vyvolá magnetickou bouři teda na planetě. Dávejte si sakramentský pozor, kam plyne vaše energie, kdo ji využívá, na co se soustředujete a hlavně co ve vás zdvihá emoce, a ty hněvné emoce si držte si je v klidu, aby vás to nevyšťavil úplně, a třeba si je potom terapeuticky radši sami vybušením do polštáře dejte ven, ale prostě pokud vás nasere něco, co je tady v tomhle státě, nebo to ve vás vytváří strach, tak právě to je proto, aby se ty temné entity nažraly. Protože jim končí totiž ta funkce, jo. Končí jim to období a brzo už to nebudou mít co žrát, tak oni snaží se ještě na poslední chvíli prostě vyžrat to. Jo. A ty lidi totiž neustále se dostávají do vyšší formy vědomího života a pak už nebude je moc takhle vysávat. Takže pozor na to, držme si všichni energii. Tady vidíte, umřel Stephen Hawking, umřela dneska Miluška Kubíčková, lidi, kteří tady byli prostě jakoby takový určitý vzory a myslím, že umře mnohem víc lidí ještě, proto, že prostě ty energie jsou hodně silný a nesmíme se nechat vyprovokovat. To bylo taky moje poselství. A co ty si o tom myslíš, Heleno? Tak já chodím kolem pohřební služby do práce a tam je čím dál tím víc parte. Jo, jako zdá se mi, že je to pravda, že umírá čím dál tím víc lidí.
Jako myslím si, že ty mámy, že jako a tady ti starší lidi reagují, protože přesně taky vidí to šílenství, vidí ten chaos, nerozumí tomu, ale někdy taky potřebují být vyslechnutí. Jo, jako pravda je, že třeba lidi, kteří prožili obrovskou část života v komunismu nebo v tom socialismu, který si pamatujeme, tak jako to je pro ně nepředstavitelné, že jsou tady ukrajinští zubaři a že my nemáme svý zubaře, jak je to možný, nemáme svoje pediatry, jak je to možný, jak to, že se snižuje kvalita. Jo, jako teďka, kdybychom jim řekli to, co já jsem tady říkala, že prostě západní polokouli opustil rozum, jako jo, racionálně, no tak by z toho zešileli ještě víc, ale přesně to tak je, jako jo, oni nemůžou nebo nedokážou, nebo můžou, jak kdo, nahradit tady tuhletu absenci tohodle typu myšlení jako tou spiritualitou, jo, nebo takovou tou vírou, nebo záměrem, nebo vírou v to, že jako když budu potřebovat zubaře, tak nějaký se objeví, že? Jo. Ale jako no, hlavně to neřešme, když toho zubaře máme, jo, musíme prostě karmu jiných lidí musíme nechat jim. Je možný, že prostě ten člověk, který přijde k tomuhle podvodníkovi, tak zase předtím někoho podved, jo. Nelze řešit světavol, my můžeme prostě jenom řešit nás, nikoho jiného prostě. Já s tím úplně souhlasím, jako s tím, že toho rodiče bych jako vyslechla, protože se potřebuje vypovídat, že taky. Potřebuje s někým mluvit, jako potřebuje dát najevo ujištění, že žije ještě, že ty děti zajímá a tak, jo. Takže určitě, tak, ale souhlasím s tím. Jít do těch negativních emocí. Jo, tak to určitě. To jim škodí, to jim strašně škodí. A hlavně tady prostě za komunistů byla spádovost. Hmm. Přesto nejel vlak, prostě zubař vás musel vzít tam, kam patříte, podle obvodu, jo. Fungovala tady prevence, fungovaly tady prostě hygienické stanice, dneska je totální chaos, jo. A jako v celém světě je chaos, ale prostě za komunistů to šlo, to nejde. Proč? Prostě jako, já vůbec jako nechci říkat, že za komunistů se žilo líp, nebo já nevím co, jo. I když z určitého pohledu určitě, protože jsme nebyli pod takovým tlakem. Jo, když jsme si chtěli zanadávat, tak jsme zavřeli okno, pravda, jo, ale prostě jakoby nebyli ty lidi pod takovýmhle tlakem, ani finančním, sice neměli žádnou perspektivu, to je taky pravda, ale prostě měli perspektivu, že dostanou třeba byt a já nevím, nebo manželskou půjčku. To teď nevíme. A ten stát se o ty rodiny třeba postaral, jo, dneska. Víme, jak to vypadá. Jo. Byly jestli byly školky, které byly finančně únosné. Třeba moje kamarádka má dítě a prostě nedostala se do spádové školky, protože bylo plno a musí platit školku 7 000 měsíčně. To je prostě šílený. A je na mateřský, jakoby, nebo prostě chce tam to dítě dávat na nějakou dobu. Že jo. Prostě jako, to je úplně na palici. Jo. Ale nebudeme se bavit o komunistech. No, jako na jednu stranu je to těžký, na druhou stranu jako ten, kdo právě, že jakoby má tu intuici a rezonuje na té vyšší vlně, si myslím, že vždycky bude přivedený tam, kde potřebuje vejít. Jo? Že tu školku najde, jo? Že ten vesmír mu bude pomáhat. Jo? Že toho zubaře najde, toho obvoďáka najde nějakýho. Jo? Jako já jsem osobně jako prostě, jak říkám, věřím tomu, že ten vesmír se o mě postará, že se to organizuje už nějakým způsobem tak, aby byl ke mně přátelsky nakloněný. Tím, když už se vůbec tady těmahle věcma zabývám, když se o tom bavíme, že když už o tom víme, tak prostě už jedem v té vlně. Víc k tomu nemůžu jako říct. Jo? Ti lidi, kteří jsou zoufalí, nešťastní, emocionální, tak prostě jsou vyvedení z míry, rezonují s něčím jiným. Jo? Vyřadili se z toho rezonančního kroku. Reagují na něco jiného. Že? Takže jako ano, pokud je to možné, vysvětluju lidem. Jo? Vysvětlím jim to, snažím se uklidnit. Rozhodně souhlasím hlavně s tím, že je třeba věřit, že ten vesmír mě vede jakoby správným směrem, ale k tomu je třeba hodně velký míry sebelásky. Jo. Dovolím si žít šťastně, ale jakoby tyhle lidi, ty starší generace prostě jsou zvyklí na sebe trýzeň a je jim to bližší než láska k sobě. Jo. A když je potřeba, tak jim konkrétně pomůžu, že jo, když to jde, jo, tak vytočím a zavolám zubaře nějakého a nějakého jim najdu, když už to neumíjou sami, že? No. Těm rodičům je potřeba pomoct.
No, jako oni opravdu, takhle ty starší, ty důchodci jsou fakt na tom bledě. Jako někdy, no hlavně jsem chtěla říct, že existují v televizi pořady, které jsou cíleně právě dělaný na emoce, aby ty lidi prostě se dostali do těch hysterických emocí a ty temné entity je mohly vysát. A tyhle ty důchodci jsou toho značným jakoby terčem a proto doporučuji. Tady někdo psal do čatu, že svým rodičům televizi zakázal. Nevím, jak to teda dokázal, to nevím, ale prostě, a někdo tady píše, Jehova je masakr, to je vysavač na energii. Proto říkám, nekoukejte se na televizi a máte to vyřešený, my 2 roky televizi nemáme, jenom se koukáme na filmy, který si případně, máme teďka zaplacenou televizi americkou, nebo jako jmenuje se to Netflix, a to je internetová televize a vy si jenom pouštíte seriály nebo filmy. Tam jako není jiný obsah, nějaký televizní noviny nebo takhle. A tam vlastně si to pustíte, jsou tam i české titulky a pustíte si jenom to, co vy chcete, třeba nějaký hezký seriál a takhle. A je to teda taky televize, ale nemáme jakoby ty kanály českou televizi nebo něco takového. A řeknu vám, jo a máma vlastně na mě včera taky ječela, to musíš sledovat tady tyhle věci, musíš být informovaná. A já jsem říkala, nemusím, já nemám 2 roky televizi. A nic. A nevadí mi to. A žiju prostě. A prostě to jsou informace, to jsou názory, které prostě takhle ty důchodci jsou z toho jakoby v šoku. A tady někdo teďka napsal, povolil jsem jim pouze TV Šlágr. Jo, s dechovkou a pohodička. To je dobrá televize. Takže nebudeme říkat, že všechny televize jsou špatný, ale prostě nedívejte se hlavně na ty publicistické pořady. Občas na svobodném vysílači jsou taky pořady, třeba taky, ale já kolikrát taky vypnu, protože tam říkají až moc velkou pravdu, až to bolí. A někdy jako ty kluci třeba z té Národní domobrany nebo pan VK, jo, oni jsou zase moc velký hororisti, jo. A nebo možná vědí tolik, že to reálně radši vědět nechci, jako. Takže možná někdy ani tohle je lepší jako nesledovat, ale jako je to docela síla a televize fakt jako nic dobrýho nenese. A teď jsem měla zase rozhovor tady s nějakou paní chytrou na profilu Příznaky transformace a já jsem tam sdílela petici za zrušení poplatků České televizi, jo, aby jí platil stát ty peníze a aby to nemuseli platit lidi, jo. A že oni si tam dělají, co chtějí. A nikdo je nekontroluje, to jako taky není dobrý. A za naše peníze vlastně, jo. A ta paní mi řekla, co má televize společného s vědomou transformací? Velice jste mě zklamali, že jste to tady nazdíleli. A já jsem jim řekla, paní, to má právě všechno. Všechno to má s tím společného, protože sdělovací prostředky jsou hlavní jakoby protihybná síla proti vědomí transformaci právě. A pokud prostě jakoby my to musíme je platit, i když je nesledujeme, tak to není v pořádku prostě, jo. Ale ono, hodně nám tam chodí placený trolové, jo. Takže neřeším to, ale prostě pro boha lidi, televize je hlavní, je něco, co je velice, velice spjatý s transformací. A je třeba se na ní nedívat. Tak. Co myslíš? No, já bych k tomu dodala jednu věc, že ta zase, jo, když už jsme u té 9. vlny, to je takový název, takový pojem veliký, tak tam je hrozně důležitý uchovat si místo prázdnoty, jo, abych jsme měli jako v sobě, ne že jako prázdno, aby jsme si uprázdnili místo proto, aby jsme byli jenom sami se sebou. Jenom ve svém středu. A třeba já si dělám, dneska jsem, než jsem šla semka, tak jsem si jenom lehla do obýváku, my máme takový skosený jako v okna a sněžilo. A já jsem se koukala asi půl hodiny jenom jak sněží na to okno, jako jo. A měla jsem z toho úplně úžasný satori, jo, mystický prostě zážitek té prázdnoty, jakože nebylo nic. Myšlenky se úplně zastavily. A jenom z toho vědomí se začaly vynořovat obrazy a informace a takový ten pocit toho bytí, toho jako plynutí a takového štěstí, že jsou sama se sebou a že kdykoliv, cokoliv budu potřebovat, tak z toho nitra dostanu tu informaci nebo obraz nebo cokoliv, jo? Nebo jakoby inspiraci třeba na přednášku, jo? Nebo něco takového, nebo
Jo, jakože to je pro mě nejcennější, to bytí ve svém středu, být sama se sebou, dělat si prázdno, kdy jenom sedím a nedělám nic, nedívám se na nic, nemám puštěnýho nic a jenom nechám probíhat ten přítomnej okamžik. A často si uvědomuju, jak je ten přítomnej okamžik, byť se nic neděje, úžasně naplněný a naplňující i pro mě. To jsou chvilky, kdy se cítím jako fakt propojená s celým vesmírem a teď se to vědomí se rozšiřuje, tak srdce se rozšiřuje, to je úžasný prostě, jo. Nepotřebuju žádnou televizi. Jenom to říkáš, rozhostil se ve mně klid a pokoj. Ale v tomhle mám já velký mezery, protože já jako hodně pracuju a neumím nepracovat. A já si dokážu ležet 5 minut a pak si řeknu, musíš jít nastříhat ještě tohle video a ještě tamhle to video, teď už ti přišel do mailu tohleto a tamhleto a tohleto. No, já se to naučím ještě meditovat. Já už na to kašlu prostě. Když se pracuje, pracuje, když se leží, tak se leží. No jo, jenomže víš co, on prostě tady ten projekt Příznaky transformace, tam je to vlastně o tom, že nikdy není jakoby hotová práce. Protože furt chodí další a další podněty, další věci. Já bych potřebovala, jestli přátelé, někdo náhodou neumíte se naklonovat. Vy jste mi však poradili. Já bych potřebovala takhle 6x Ava, kdyby byla, a 6 počítačů. A třeba bychom mohli vysílat i dva jako přenosy jako, za, jako v tu samou chvíli. Nebo 6 třeba. Nebo 10, nebo 100. Prostě nikdy nekončí. Já se neumím říct jako dost, jo, takže pracuji hodně. Ale zase popravdě ten projekt podle toho vypadá. Jo, že jsme třeba přeskočili i nějaký konkurenční televize stejný. Na Facebooku začínáme šlapat na paty i na YouTube a to všechno během pár let a v jednom člověku. Teďka už jsme ve třech vlastně. Teď už to děláme 3 lidi. Ondra mi pomáhá a brigádnice, kterou právě platím z těch peněz, který nám lidi pošlou, protože ona dělá webovky, jo, abych já mohla stříhat videa. Takže každý týden jí posíláme peníze, normálně regulární zaměstnanec, takže vlastně máme už nějaký posily, jo, ale je třeba makat. Prostě, když se nemaká, nic není, jo, ale... Ještě nějakou fantomovou avu pořídit. Klony. A nebo nějaký další zaměstnance, ale i na to dojde. Ale já jsem právě se tě chtěla zeptat, ty se vůbec nepropaguješ, Elčo. Tady máš 559 diváků a řekni, co ty jako vůbec děláš? A může k tobě někdo přijít na terapii? Odkud seš nebo kde vlastně působíš? Já jsem v Zábřehu na Moravě, pracuju, máme firmičku malou na nábytek, takže pracuju tam jako účetní, ale to mě nezabere zase tolik času. Věnuju se astrologii, poskytuju astrologické konzultace, jak osobně, tak třeba přes Skype. Horoskopy taky píšu, když třeba někdo chce napsat horoskop, tak píšu. Někdo chce třeba napsat horoskop nativity, někdo si objedná na miminko horoskop, někdo si objedná tranzity. Jo. Mám klienty, kteří každoročně si nechají vypracovávat tranzity na další období, solární horoskopy tranzitní. A potom, a to je moje veliká láska, se věnuju těm terapiím, psychoterapii, biodynamické, nebo jako většinou spíš jako používám kombinaci technik, který jsem se naučila v průběhu života. A nejraději teda mám tu biodynamickou psychoterapii a včetně různých technik, jako jsou ty konstelace nebo biodynamický masáže, ty mám velice ráda, energetický. No a podle toho, jaký je ten problém toho člověka nebo co on potřebuje, tak kombinuju všechno, co umím. Jo, takže nemůžu říct, dělám přesně to a to, ale podle toho, jak ten člověk reaguje na různé techniky, tak se nechám vlastně vést. Ten můj přístup je takový, že se nechám vést tou energií a důvěřuju tomu procesu. Takže já jsem se x let učila vlastně věřit, jo? Důvěřovat, jo? Důvěřovat tomu vesmíru, tomu bohu nebo těm bohům, tomu božství. A energii toho člověka, nebo vyššímu já svýmu, vyššímu já toho člověka. A to se mě bohatě vyplatilo. A to mě teda jako zrovna naučila ajurvéda a ajurvédský výcvik v masážích, který je založený na tom, že
Jo, jsou tam nějaké techniky, nějaké oleje, nějaké esence, nějaké látky, ale nejdůležitější je mysl toho terapeuta nebo toho maséra, kdy já vlastně musím úplně jako vyprázdnit mysl a soustředit se jenom na toho člověka. A to je to důležitý, jo, že jako já musím udělat v sobě prázdno, aby mě přišla ta informace, co je pro toho člověka dobrý, anebo udělat v sobě prázdno proto, aby ten člověk mohl si sám přijít na to, co potřebuje. Jo, anebo se snažím vyjít toho člověka, aby si sám našel řešení. Prostřednictvím energie, prostřednictvím otázek, prostřednictvím nějaké techniky. Jo, takže jako nechám člověka, aby si sám řídil ten svůj proces toho svého uzdravení. No, takže toto je vlastně asi výčet těch mých činností, čím se zabývám. No, nepropaguju se proto, protože teďka teda momentálně mám hodně práce. Jo, takže funguju tak, že ráno jdu na firmu, tam dělám účetnictví, nebo se věnuju nějaké astrologii, nebo se věnuju nějakým skypovým konzultacím. No a pak jdu dom a tam mám odpoledne svoje klienty. Takže jako dělám třeba od rána od 7 do večera do 9. Potom bych ještě strašně ráda třeba stihla něco s rodinou, jo, anebo něco napsat, nějaký články, ale toto je jako prostě říše snů zatím, ale budu se snažit teda něco napsat, aspoň tady k tomu vysílání. No ale beru klienty, ale už teďka teda objednávám až na duben, protože už jako v březnu mám plno a částečně v dubnu mám taky jako plno, no takže tak, no. Takže jako propagaci já jako moc jako nestíhám, jo? Já se strašně snažím najít si nějaký čas, abych si aspoň spravila stránky, chtěla bych ještě dělat třeba akce, jo? Třeba přednášky právě na toto téma, na to téma majský kalendář, anebo na téma právě ty duchovní jako školy, protože jsou lidi, kteří to jako vůbec neznají, vůbec neví, neví. Bioenergetické cvičení jsem vedla, teď na to taky nemám čas, protože nemám čas to zorganizovat. Jako, jo. Ale Heleno, já tě kdykoliv dostanu na jakýkoliv festival, jo, akorát musíš tam pak přijet, no, není to, no, nebude dobře, to v Zábřehu, tak... ale namiluj svůj život, na ezoteru, myslím si, že by to šlo i třeba na alchymistický Litoměřice, my třeba máme na Miluj svůj život v létě, budeme mít vlastní free zónu opět, jo. Kdykoliv seš tam vítána, prostě. Určitě, jo. Však já jsem jezdila do té školy, já jsem měla tolik seminářů, že jsem neměla fakt vůbec na nic čas. A teďka teda musím říct, že se hrozně těším na setkání příznivců Svobodného vysílače, který bude v Olomouci. A moc se těším na sraz Svobodného vysílače, až bude nějaký další. Do Bratislavy jsem nemohla, tam bylo daleko, ale teď to plánujou někdy v květnu v Ostravě, tak tam určitě dojedu. A určitě přijedu na nějakou akci. To ti teda jako rozhodně slibuju. Uděláme sraz, no my se uvidíme vlastně na tom slovanském fóru. Fórum 2018, diskusní vlastně fórum sraz Slovanů bude 28. 29. 4. ve Vizovicích. Takže tam se určitě potkáme. No, tak určitě dojedu. No, no. Už mě přišla nějaká pozvánka, ale musím si to tady napsat, abych se podívala do mailu. No, to bude fajn, to bude fajn. Já jsem dneska dělala, nebo včera jsem dělala tu pozvánku právě, protože jsme mediálním partnerem. A jinak my máme takovou vizi, že bychom chtěli právě koupit ten karavan a obrendovat ho na žluto obrovskýma nápisama, šiřte s námi pozitivní energii, příznaky transformace. A budeme jezdit po republice a zastavíme se v různých městech právě jakoby republiky. No tak se stavte i u nás. No samozřejmě. A budeme mít takový tour přes léto třeba a lidi budou moc přijít do toho karavanu a pokecat s náma a budou to takový jako minisrazy. Jo, vždycky zastavíme dobrý. Někde třeba na náměstí, lidi za náma přijdou a budou s náma povídat a případně třeba nám dají i podněty na nějaké další pořady, nebo nás podpoří, povídáme si, jak říká Ondra, on je z těch seriálů zblblej, tak říká, pofelíme, jo, to je anglicky, prostě jako dáme si pohodičku. A prostě budeme natáčet všude, kam se podíváme, různý videa, různý prostě povídání s různýma lidma a takhle budeme vlastně cestovat s tím karavanem a budeme v něm spát, jo? A nebudeme muset platit ubytování a pojedeme takhle po republice a vlastně budeme se stýkat s lidma. No tak jo? Když přijedete k nám, tak můžete parkovat u nás v zahradě a spat u mě, protože já tam mám krásný spaní pro návštěvy. No, to je jako super, ale jakoby základem je vlastně ten karavan, že budeme spát v něm, takže my jsme úplně vybavený v tomhle směru, jo. A hlavně budeme dělat propagaci vlastně té televizi, že jo. Ale samozřejmě k
tomu je potřeba peníze, aby nám diváci občas něco poslali, aby jsme mohli třeba mít i na tu naftu. Že jo? Protože ono jako Projet republiku, jako právě teďka chci prodat svoje auto, který je takový, jakoby, je to automat Passat, je to jakoby hezký auto, ale abych mohla tahat ten karavan, tak potřebuju koupit trochu jiný auto, který je 4x4 s koulí, takže budu prodávat svoje auto a pro spolek Příznaky transformace koupím žluťoučkou Škodovku 4x4, která bude moc tahat ten karavan, jako jo. Takže už jako se na to připravujeme a všechno jakoby frčí, ale samozřejmě, aby jsme propagovali takovýhle projekt, tak je potřeba nakumulovat teda i nějaký ten zůstatek na tom účtě. Každopádně chceme ještě něco říct, Heleno, máme, teď nám trošku začal klesat tedy ten počet diváků. Já už jsem jako vyčerpala svoje téma. Už jsem se tím unavila trošku. Jako mám pocit, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Určitě si vzpomenu na něco, co jsem chtěla říct a zapomněla jsem na to. Ale jako tak rámcově všechno. Jo? Jako ten majský kalendář, terapie, Lilith, Neptun, všechno. Výjimečně se podařilo všechno jako říct. Není vůbec problém, neboť to, co jsi neřekla, řekneš v dalším vysílání, že jo? Můžeš si napsat poznámky, protože naše dveře a naše obrazovka je ti otevřená, jistě diváci budou také chtít, nějaké dotazy tady třeba budou a příště určitě rádi znovu tedy uděláme nějaké vysílání. A jinak ještě mi řekni, jak jsi se dneska cítila, jestli ti to sedlo, to vysílání? Já jsem se dneska cítila dobře, v týdnu jsem se cítila docela blbě, protože mě všechno bolelo, bylo mi jako do chřípky, ale nebyla jsem jakoby nachlazena. Takže si myslím, že to zase nějaký energie, bolest celého těla, bolest kostí. No a dneska jsem se cítila od rána jako ne úplně dobře, ale pak jsem jela z firmy brzo domů a lehla jsem si a normálně, jak jsem říkala, ležela jsem pod oknem a pozorovala jsem vločky. Jo, takže a jsem spala, takže se mě udělalo potom dobře a s velice jako dobrým pocitem se mě dobře se mě dneska povídalo. Moc dobře. Myslím, že nám to nádherně šlo, mám z toho radost, takže já ti v tuto chvíli popřeju dobrou noc. Děkujeme velice za tvůj vzácný čas, který jsi nám věnovala a velmi rádi znovu otevřeme své brány tvému úžasnému vědění. A tak můžeš ještě povědět dobrou noc našim divákům. Já děkuji moc za pozornost. Doufám, že to bylo záživný a srozumitelný. Přeju všem dobrou noc, pěkný víkend a tobě, Avo, přeju taky hezký víkend a aby se v klidu pěkně vyspala, dorůžová, odpočala, připravila se na další nálož energií. Super, přeji tady i tobě a v tuto chvíli tě skrývám tady z vysílání, já se tady ještě rozloučím s diváky, protože přátelé, máme před sebou ještě spoustu dalších skvělých vysílání, na které bych ráda v tuto chvíli upozornila. Máme to narvaný, přátelé, ten program a první vysílání bude hned zítra a bude to o úplňku v rybách. Myslím, že je to úplněk, doufám teda. Bude to rozhodně nevolní úplněk, no měl by to být úplněk v rybách. Teď to nevím jistě, ale vy se určitě podíváte, co tam máme na YouTube a bude to s Jitkou Bártovou. Potom velmi ráda bych upozornila na velice, velice, velice zajímavé a raritní vysílání, které budeme mít s Krištofem Koutským, to bude mít teda můj milovaný manžel Ondra. Je to český šaman mladý, který vystupuje velmi zřídka v nějakých pořadech. A je to velký vedún a je to takový slovanský tedy žrec, jak se to vyslovuje. Je to tedy opravdu velmi zajímavý mladý muž, který nám bude povídat o jarní rovnodennosti a bude to 19., což je v pondělí večer od 8 zase. A to bude opravdu zajímavé a bylo by dobré, kdybyste si připravili třeba nějaký dotazy, protože on má opravdu široký záběr a je to taková nastupující generace, která zase převezme potom tu štafetu po třeba panu Zelenkovi a tak dále. Jo. Jsou to prostě mladí kluci, který se hodně aktivizují v těch slovanských věcech. Takže s Krištofem Koutským v pondělí 19. velice doporučuji.
Potom bude navazovat další vysílání 22. bude zase s panem Zelenkou. To si nenechte ujít, protože to bude v době té rovnodennosti, kdy vlastně budou nejsilnější ty energie a tam to bude, si myslím, velice šťavnatý, protože já jsem teďka Mírovi posílala různé věci ohledně té solární bouře a budeme tam vlastně řešit ty dopady té solární bouře, co se stalo, co se nestalo, protože se objevil například úplně nový druh solární, jak se to jmenuje, polární záře, která ani vědci z NASA, já jsem viděla video s paní odbornicí z NASA, která říkala, že vůbec nevědí, jaký chemický procesy se tam dějou, protože ten druh, říkají tomu Stevie, ten polární vlastně, ta záře, je to vertikální fialová polární záře, která je úplně podivná a oni vůbec nevědí, jaký vlastně se to tam dějou jako procesy. Takže to bude velice zajímavý příští týden ve čtvrtek s Mírou Zelenkou a pak už si to asi nepamatuju úplně, ale podívám se tady, protože těch je toho strašné množství, ale rozhodně vám velice, velice doporučuji sledovat náš YouTube kanál, kde vlastně máte vyčíslený všechny tyhle ty vysílání. Jo, řekla jsem to dobře. A potom 24. března bude život podle měsíční vibrace numerologický pravidelný pořad se Soňou Sofy. Takže vám doporučuji zase bude odpovídat na otázky a bude vám povídat, jak vlastně skloubit svůj život s měsíční numerologickou vibrací, která koresponduje vždycky nějakým specifickým způsobem s určitým jedincem. A bude povídat s každým tím jedincem, jak to koresponduje, takže to bude hodně zajímavý. 27. března bude zase vysílání s Antonínem Baudyšem. Budeme si povídat o znamení Berana, takže všichni Berani a všichni, kteří máte kolem sebe Berany, tak se připravte, protože to bude velice zajímavý. A budeme si povídat tedy o Beranovi a o jeho charakteristikách. A pak tady mám ještě jedno vysílání. 31. března budeme zase mluvit o úplňku ve vahách. Takže jsem se s těma rybama spletla, je to novoluní, zítra bude novoluní v rybách, ne úplně. 31. března bude úplně ve vahách a 7. bude živě Soňa Sofy opět výklad karet zdarma. Takže 2 hodiny výkladu karet zdarma, takže to si nenechte ujít, to bude 7. dubna. A tak trošku mi intuice říká, že je možný, že to už bude vysílaný z nového studia v Praze. A teď se k tomu pojďme dostat, stále ale hledáme tu budovu, ten dům, ten rodinný domek v Praze, který bychom mohli pronajmout jako centrum příznaků transformace. Pořád to hledáme, takže jestli někdo z vás o něčem ví nebo něco takového vlastní a chtěl by nám to pronajmout a chtěl by, aby to posloužilo dobrý věci, aby se tam vytvořilo terapeutický centrum, kde budou různý terapeutické místnosti, místnost, kde bude lehátko, kam se budete moct chodit napravovat záda a bude tam to studio, odkud se bude vysílat. Pokud někdo víte o nějakém takovém objektu nebo ho vlastníte, budeme opravdu velice vděční. Teď už vysílám k andělům tady tuto prosbu, abychom se mohli přestěhovat a začít opravdu do toho šlapat mnohem víc než teďko, aby jsme měli to, ten svůj prostor, kam můžeme přivést lidi, jako je Jarda Dušek, Dan Landa třeba, s kterým chce natočit Ondra rozhovor, nebo třeba i ten Krištof Koucký, aby mohl přijít k nám, byl špičkový zvuk, špičkový obraz, aby se to všechno zvedlo, aby jsme mohli natáčet ty recepty na to jídlo, nebo ty živý vysílání, jak jsem o tom psala do chatu. Kvůli všemu tomuhle tomu potřebujeme nový prostor, prostor v Praze, který bude sloužit k těmto bohulibým účelům. Takže přátelé, naše nezisková organizace Příznaky transformace stále hledá tady tento prostor a máme prorokováno, že poslední týden v březnu se budeme stěhovat. Takže já tomu věřím a věřím, že někdo z vás mi zavolá a řekne, máme pro vás ten prostor. Já prostě to vidím, vidím to ve vizi a tuhle vizi mi nasadilo do hlavy někdo jiný, to není ze mě. A to mi přišlo z nějakých vyšších sfér už v prosinci, že bude to Centrum příznaky transformace v Praze. Takže prostě přijde to, já tomu věřím a vy nám možná k tomu pomůžete. No a jinak jako vždycky, tedy závěrem si dovolím tady nazdílet naší tady obrazovku, protože hodně lidí mi píšou, jaký máme IBAN, aby nám mohli poslat nějakou korunu. A budeme rádi, když někdo pošle třeba 100 korun, 200 korun právě na to,
abychom mohli udělat to centrum a také například, aby jsme mohli koupit takové triviální věci, jako je software na dělání účetnictví neziskové organizace, protože já mám software, který, na kterým teda vedu účetnictví pro svoji ještě firmu nebo pro sebe, když jsem ještě měla živnostenský listy, ale to ty neziskovky neumí, tenhle software, takže jsem zjistila, že musím koupit za 8 tisíc třeba software na dělání účetnictví. Jo. To jsou takové drobnosti, takové triviality, jo, ale s tou neziskovkou to není tak jednoduchý. A nebo právě pokud se nám nepodaří našetřit na ten karavan, tak budeme potřebovat koupit třeba stan, protože jsme mediálním partnerem mnoha akcí, například Spolufestu, což je takový festival, který je venku na zelený louce, a aby jsme se tam mohli jako příznaky transformace prezentovat, tak chci koupit takový žlutý stan, který se tam postaví a budeme tam na něm mít logo svoje a budou tam k nám chodit lidi a budeme jim dělat psychotesty a rozdávat letáky a budou se tam dělat takový různý aktivity. A tohle třeba, aby jsme mohli propagovat tu neziskovku, tak takový stan stojí třeba 10 tisíc. Takže to jsou věci, za kterými to utrácíme ty peníze, vždycky ty peníze potom řekneme lidem, co jsme za ně koupili a všichni máme dohromady radost. Takže když budete chtít, budeme rádi, když nám pošlete nějakou korunu. A ještě tady drze vyšlu jednu informaci. Potřebovala bych vytisknout samoletky. Samozřejmě zaplatím, ale nemám toho dodavatele. A asi takhle velký samolepky, příznaky transformace podporujeme, sledujeme, protože mnoho lidí od nás chce takovéto samolepky, aby si je někde vylepili. Třeba na auto, anebo třeba v práci, nebo kdekoliv. A my je nemáme. Takže jestli náhodou někdo nepracuje z našich fanoušků nějakým takovým grafickým centru a nemá možnost za nějakou dobrou cenu, nemyslím předraženou, ani dumpingovou, za nějakou příjemnou cenu vytisnout tady tyhle ty samolepky, tak se nám ozvěte, napište nám na info@příznakytransformace.cz, a nebo jestli třeba nemáte zkušenost s někým, kdo tyto samolepky vyrábí. Chtěla bych udělat několik druhů, aby si naši věrní fanoušci mohli třeba ty samolepky vylepit a abych já mohla jim je dát, když pojedeme s tím karavanem napříč tou republikou, tak když za náma někdo přijde, tak bychom je rádi rozdávali právě těm lidem, kteří nás podporují. Takže to je taková moje prosba. Děkujeme ještě jednou za podporu. Kdokoliv nás chce podpořit, může jednak finančně, ale může také sdílet naše videa a sdílet naše články, protože tím nás velice podporujete a za to vám velice děkujeme. A hlavně se staňte odběratelem našeho YouTube kanálu a staňte se fanouškem na Facebooku, protože tak budete mít informace a i vy se můžete stát andělem transformace, který potom bude šířit dál ty informace a tím vy se stanete vlastně tím pomocníkem toho vesmíru, který napomáhá naší republice, třeba i Slovenské republice a dalším, protože se na nás dívají všichni po celém světě, a dalším vlastně částem z planety k transformaci. Takže teď už opravdu dobrou noc, velice děkujeme za vaši podporu a za to, že jste až doteďka sledovali a těšíme se na vás u některého z našich dalších pořadů.